Podcast Business Balance natáčíme ve svém volném čase. Proto, pokud byste nás chtěli podpořit, budeme velmi rádi, když nás budete kontaktovat na údaje pod videem. A mimochodem, to, co přesně děláme, o tom jsme si povídali přesně v první epizodě. Jedná se o správu majetku a investování. A pokud nechcete přijít o žádné další video, nezapomeňte nás odebírat a dejte nám like. Janče a Ton. Ahoj přátelé a kamarádi, dnes se můžete těšit na díl s Pavlem Kupkou, který je jedním ze zakladatelů společnosti Golden Gate, se kterou i my dva s Tomem spolupracujeme. Zároveň je andělským investorem komunitního centra Řehenický dvorek a je to člověk, který se zajímá o duchovní a osobní rozvoj. No a dnešní díl našel ideálního hosta, protože Pavel přesně ve svém životě hledá a podle mého nachází ten balanc, jak se jmenuje i náš podcast, takže bylo to hodně o hledání rovnováhy, hodně o investování, o jeho změně, jak se z introverta stal dnes člověk, který už přednáší před lidmi. Takže velmi inspirativní povídání a věřím, že si ho užijete stejně jako my. Tak ahoj přátelé, vítejte u dalšího dílu. Tentokrát s velmi speciálním hostem sedíme dneska v Řehenickém dvorku u Pavla Kupky. Pavle, vítej u nás v podcastu Business Balance. Ahoj, vítejte v Řehenicích. Děkujeme. Díky. Děkujeme, že jsi přijal pozvání a že jsi souhlasil k tomu našemu povídání tady společnému. Moc se na to těšíme. Já taky jsem moc rád, že jste přijeli až sem za mnou. Děkujeme. Jaký máš den dneska? Jak se dneska máš? Tak tenhle celý týden mám hodně pracovní. Mm-hmm. My jsme velký novoroční setkání společnosti Golden Gate. Takže dneska jsem se těšil, že se trošku jako uvolním, protože teďka jsem měl jako větší pracovní záběr. A těším se, že si budeme povídat. Určitě jo. Dneska to bude hlavně o tobě. Mm. Ty jsi zmínil, že jsi měl novoroční setkání společnosti Golden Gate, což vlastně diváci z úvodu vědí, že jsi spoluzakladatel, že jsi vlastně s Pavlem Rybou založil společnost Golden Gate. K tomu se ještě určitě dostaneme. Ale když jsme za něčou právě přemýšleli, jak to celý pojmeme, tak jsme si říkali, že začneme opravdu jako chronologicky od začátku. To znamená, mohl bys nám vlastně říct nějaký opravdu ty tvoje začátky. Ještě před tím založením té společnosti vlastně, možná i nějaký opravdu přesah jako do rodiny, z jakých jako poměrů, kde jsi vyrostl, jaký máš možná vzorce, jak s ním pracuješ v životě. Nějaký ten kontext tvýho života, jestli s tím bys takhle mohl začít. Tak já jsem panelákový dítě, narodil jsem se v Praze a žil jsem tam vlastně 40 let. Dneska jsem se přestěhoval sem do přírody a asi jak to tak bývá, často člověk chce to, co nemá, protože to, co má, je nuda. Takže jsem toužil nebydlet v tom městě, ale vždycky jsem chtěl mít zahradu a zvířata a být v přírodě. A hodně velkou část dětství jsem strávil u babičky, tam pochází celá rodina z máminy strany. A tam jsem se jako našel, že tam mě to jako velmi, velmi inspirovalo. No a jinak moje rodiče jsou oba vysokoškoláci, otec je učitel, on se věnuje lesnictví, máma ve zdravotnictví. Takže oba byly živeny, teď už jsou v důchodu ze strany státu, že k podnikání jako daleko. A měli jsme vždycky málo peněz, tak jak asi spousty lidí za komunismu. A díky tomu, že jsme měli málo, tak vlastně to bylo zajímavé pro mě to sledovat. A hodně často doma, když je málo peněz, tak vlastně se diskutuje, kam ty peníze alokovat, protože není dost pro všechny, tak jsou kolikrát i náročné diskuze, jak ty peníze rozmístit. A to, tak jsem si říkal, proč my máme tak málo, protože rodiče mě vedli k tomu klasickému v té době, že je důležité, abych vystudoval, abych šel na vysokou školu a to mi zajistí, že budu mít dobrou práci.
No ale viděl jsem u těch mých rodičů, že oni to splnili, ale spoustě těch peněz nebylo. Tak jsem si říkal, asi tam bude něco víc, než jenom ta vysoká škola v těch penězích. No. A pamatuju si, abych dokreslil tu situaci, jsme jednou jeli na dovolenou, jeli jsme pod stan, protože prostě nebylo na to jet někam do zahraničí, do Čech pod stan. A cestou tam byla zatáčka, po který vedla hlavní silnice, a můj táta nedal blinker. A zrovna tam byli policajti, zastavili nás a dostal 50 korun pokuty. A se nám to zkazilo celý den, protože těch 50 korun v tom rozpočtu na tu dovolenou byl výrazný zásah. Jo, ono samozřejmě 50 korun tenkrát bylo díky inflaci, o tom možná se budeme taky trochu povídat. Byly jiný peníze, ale ani tenkrát to nebylo zase nějak extra moc. No a já jsem, pro mě to bylo jako motivační, že vlastně nechci tolik být vláčený těma penězma, že jedna takováhle drobná věc, zapomenu dát blinker, může zkazit celý den, protože ten rozpočet byl hodně našponovaný. Takže vlastně tenhle to dětství, kdy prostě jsme si nemohli spousty věcí dovolit a furt jsme řešili, jak s těma penězma vyjít, tak mě jako motivoval k tomu tématu peněz, že mě to jako zajímá. Protože jsem si říkal, kdyby jich bylo hodně, tak aby jsme tyhle věci nemuseli řešit. A samozřejmě stejně tak, jak těch věcí bylo málo, tak jsem byl normální kluk, který dělal kraviny jako malej, a když jsem něco rozbil, tak to byl velký průšvih, protože koupit nový nebo opravit, na to nebylo. Takže jsem si říkal, že by se mi líbilo, až budu jednou já velký, abych tyhle věci se těma věcma nemusel zabývat. A zažíval jsem tu hojnost. A jaký konkrétní kroky se k tomu třeba podniklo? No tak já si myslím, že první to co ve mně vzniklo díky tomu, že jsem v těch poměrů vyrůstal, to byla ta touha mít víc. No. Takže si třeba teďka vybavuju, jak jsem jezdil po té D1 na tu Sázavu, tak jsme jezdili tou 120 škodovkou a tam je jeden takový velký kopec. A prostě i když se ta škodovka rozjela z toho předchozího protikopce, tak to byla sotva 90. Teď jsem viděl ty jiný auta, jak si klidně i v tom kopci přidají. A já jsem si říkal, proč my jsme v tomhle tom autě, který moc není výkonný. No. Takže ta byla ta touha tomu přijít na kloub. Já si myslím, že jsem dostal do vínku jako tu hloubavost, to zkoumat ty věci, pochopit je. To si vybavuju někdy v 7. třídě, že poprvé jsem něco četl a říkal jsem si, tomu úplně nerozumím. A že jsem poprvé si připustil myšlenku, že jako nemusím úplně všechno pochopit. Takže dneska si čím člověk nějakým způsobem více rozvíjí, tak tím víc mám pocit, že spousty věcí nerozumím. Ale prostě to tam ve mně bylo, ta zvídavost a ta pochopit ty věci, jak jsou. Protože mám nějaký jako docela logický mozek, racionální, a potřebuji rozumět, proč se to tak děje. Já myslím si, že u těch peněz a ekonomiky je to něco, co se pochopit dá, jak ty peníze fungují. Takže to mě jako vlastně velmi baví zkoumat ty principy, když to řeknu, nejen peněz, ekonomiky, ale obecně života. Protože mě to téma peněz si provází celým tím životem. A tak jako, já si pamatuju jako dítě, protože jsme ty peníze neměli, tak jsem dělal tu klasickou věc, co dneska dělá hodně lidí i v dospělosti, že jsem sázel. Byly ty losy, tenkrát byly už ty stírací losy. A věřil jsem tomu, že ty peníze vyřeší ty problémy, které jsme měli. A dneska, když těch peněz už mám dost, tak vím, že ty problémy nezmizely. Že samozřejmě ten život je mnohem jednodušší, spoustu věcí člověk nemusí řešit, ale jsou tady i dalších témat, které člověk řeší. Takže jsem si
uvědomil, že ty peníze nejsou řešením těch životních problémů. A vnímám to, že dneska to tak spousta lidí má, že tím, jak si ten nedostatek peněz je hodně silný u mnoho lidí, protože vlastně za ty peníze si můžeme pořídit ty základní potřeby, tak a často vlastně ten nedostatek řešíme kolikrát denně, tak máme pocit, že ty peníze jsou ten největší problém. A mě baví zkoumat, že to tak vůbec není a co zatím je. A jak tomu třeba přicházíš na klub? Máš nějaké speciální techniky? To je dobrá otázka. Asi, jak jsem takovej typ analytický a mám rád hodně informací, tak já jsem objevil někdy asi kolem toho 20. roku, že jsou určitý knížky, kde jsou ty věci popsané, kde jsou ty principy vysvětlené. Takže já jsem, jak jsem logický člověk, tak mě jako v dětství bavila matika a tyhle ty obory. A to, co mě velmi nebavilo, bylo čeština a jazyky a čtení. A procházel jsem tím klasickým drillem, což způsobilo, že jsem se číst naučil dobře, ale vlastně jsem tomu měl odpor. Takže povinná literatura a nahlas čtení před třídou a podobné věci způsobily, že jsem jako vůbec nečet. A první knížka, která vzbudila moji pozornost, byla od Dale Carnegieho Jak získat přátelé a působit na lidi, která je vlastně před 100 lety byla napsaná a podle mě naprosto geniálně vystihuje tohleto téma, tý mezilidský komunikace a tím, jak já jsem byl hodně introvertní a byl jsem si v tom svém světě, tak jsem se hodně jako bál lidí, jak komunikovat s lidma. A tam jsou jednoduše popsané principy, které můžu hned aplikovat. A já jsem si tu knížku přečet a já myslím si, že mám jako dar ty věci, které si přečtu, si je zpracovat sám a umět je aplikovat a zároveň i předávat. A takže já jsem si tu knížku přečet a najednou jsem začal je používat a najednou jsem viděl, že se fakt ty vztahy zlepšujou. A říkal jsem si, aha, tak na těch knížkách něco bude. Ty mi můžou zlepšit život, protože já jsem jako dítě byl plný strachu a obav a nevěřil jsem si. Mám starší ségru, která byla pak extrovertní, bavili jazyky, takže když jsme říkám, že spolu šli, tak ona, jí bylo plná ta místnost. Když to já jsem tam byl jako introvert sticha, teď se mě na něco zeptali ostatní a já a tím jsem vytvořil si o sobě představu, že nejsem jako dost dobrý, když jsem viděl tu sestru, která prostě mluvila všema jazykama a na všechny možný témata, protože vlastně dneska ty témata technický jsou docela mezi lidmi zajímavý, protože máme všichni mobilní telefony a počítače, ale když já jsem byl malý, nic takového nebylo. A když se šlo na návštěvu, tak se nikdo nebavil o technických věcech, ale spíš ty humanitní témata, ty mě jako moc nebavily. Takže já jsem neměl tomu co říct a vytvořil jsem si o sobě představu, že nejsem dost dobrý a díky tomu jsem měl spousty obav a strachů. No a v těch knížkách, takže to je ta odpověď na tu otázku, v těch knížkách jsem objevil to, že tam jsou myšlenky, informace, které mi můžou pomoct, abych si ten život víc užíval. Takže od toho, řekněme, 20. roku se začínal tak jako víc nahlížet do těch knížek, že jsi k tomu jako nacházel tu vlastně trošičku jinou cestu? Tak, no. Takže vlastně ty knížky, takže to byla první knížka, která mě hodně poznamenala a druhá někdy kolem toho 20. roku, kdy mi jeden můj kamarád Jindra dal knížku od Roberta Kiyosakiho Bohatý a táta, chudý táta, která byla jako velmi zásadní v mém životě, protože ta knížka vypráví jeho příběh, kdy on měl otce, který byl podobný tomu mýmu, který byl učitelem,
a učil ho ty principy, co jsem zmiňoval, tak jak ještě mnoho lidí to je přesvědčený, že to je důležitý. A pak ale měl kamarádova otce, který byl podnikatel a který mu ukazoval ty principy jinak. A já jsem v té knižce začal chápat, jak ten podnikání a svět peněz skutečně funguje, co to jsou ty aktiva a pasiva a jaký je to tajemství toho, abych těch peněz měl dost. Takže to bylo určitě zlomová knížka v mém životě, kdy jsem začal chápat, jak to funguje a začal jsem toužit potom nějaký to svoje podnikání se vytvořit. Takže tady to jsou vlastně takový ty základní kořeny. Rozhodnutí se možná jít tou cestou podnikatele, než vlastně jako šli, jako, jak, než jakou cestou šli vlastně rodiče. Protože myslím, že my jsme to měli jako podobně vlastně, že máme taky takový podobný příběh, že si myslím, že ti dobře rozumíme v tom. Právě i tahle ta knížka nám jako dost pomohla, nebo mě osobně určitě. A teď teda, Pava, kdybychom se dostali do té doby založení Golden Gate, nebo jestli bys ještě možná chtěl dodat něco ještě po těch 20. letech ke Golden Gate, to klidně nechám na tobě. A vlastně v jakým rozpoložení jste s Pavlem Rybou zakládali tu firmu? Jaký byl kontext toho celé vlastně? No, tak já jsem vystudoval vysokou školu ekonomickou, obor IT, protože mě zajímaly ty technologie a počítače. A vlastně jsem se živil programováním. A vlastně první jako můj podnikatelský počin bylo, že jsem prodával software, nabízel software. To je možná jako dobrý, že bych zmínil, protože mě programování bavilo a já jsem udělal aplikaci na posílání SMSek, jmenovala se Kubík SMS Dream.com a to vzniklo tak, že mi můj kámoš tenkrát ze základky řekl, Pavle, hele, tebe to baví, to počítače, mě to nebaví ťukat, to byly tenkrát ty tlačítkový telefony, třikrát zmatknul jedno tlačítko, aby si napsal písmeno C. Tak udělej program, abych to nemusel ťukat, když sedím u počítače, abych to nemusel ťukat na tom telefonu. Tak já říkám, hele, to je dobrý. Jak jsem byl introvertní, tak mě bavilo psaní to těch zpráv. Tak jsem ho udělal fungovalo to a tak jsem říkal, hele, to je fajn, tak ale je to škoda, aby jsem to používal jenom my dva, takže jsem si říkal, udělám na to webovou stránku, tak jsem se naučil dělat webovku. A pak jsem odebíral časopis Chip, to byl prostě tenkrát hlavní časopis o počítačích a tam to moje aplikaci dali na CDčkách, tenkrát to byla jediná hlavní distribuce softwaru v časopisu přes CDčka. No a díky tomu se jako zvedla vlna zájmu a hodně lidí si to stahovalo a psali mi maily a já jsem jim odpovídal a furt jsem to jako vylepšoval. A najednou, a to je proč to zmiňuju, najednou mi několik lidí napsalo, pane Kupko, ten software je super, my bychom vám chtěli zaplatit. A já jsem jako říkal, teď mě to baví, to je v pohodě. Jsem rád, že to používáte. A teď, když už mi to napsal třetí člověk, tak jsem si vzpomněl na toho Kiyosakiho a říkám, Pavle, co seš jako blbej, budeš odmítat tu lidi, který ti chtějí zaplatit, zajdi si na ten živnosták a začni to prodávat. Takže vlastně mě jako donutili ty zákazníci, abych začal podnikat, což mi přijde fajn, protože když se často bavím s mladýma lidma, tak oni chtějí spousty peněz, tak jako jsem to chtěl já, ale já myslím, že ten primární náš pohled by mělo být, čem můžu být užitečný pro ostatní lidi? Co tady, Pavle, po tobě zbyde, když odejdeš? Čím budeš přínos pro ten svět? A to je ta primární otázka, kterou bychom si měli klást. A ty peníze jsou vlastně výsledkem toho, že jsem přínosem pro ty lidi. A tady vlastně na tomhle příkladě to je hezky vidět, že jsem dělal něco, co mě bavilo a zároveň to bylo přínosné pro ty lidi. Myslím, že Japonci tomu říkají ikigai, kdy se potkává to, že
já dělám něco, co mě baví a zároveň je to, jsem v tom dobrý a je to něco, co ty lidi, co jim těm lidem pomáhá. Buď jim to řeší nějaký problém, nebo jim to přináší nějaký užitek. A prostě to psaní na počítači je mnohem pohodlnější než na tom telefonu, takže to bylo ono. A nad tím bychom jako měli přemýšlet. Ne, jak vyděláme ty peníze, ale jak můžu být přínosný. No, takže to bylo můj první podnikání, ale vlastně já jsem vůbec nic nevěděl o prodeji. To mi připomíná krásnou historku z knížky Roberta Kiyosakiho, který každopádně doporučuji všem posluchačům, jestli zajímá téma peněz a podnikání jako číslo jedna a přečíslí několikrát. Jo, já jsem takovej ten člověk, který hltá ty knížky, ale kdybych, jak je taková ta oblíbená otázka, co by si s Pavle poradil svýmu mladšímu já, tak bych si poradil přečíst těch knížek míň a opakovaně. Ty důležitý. Jo, a proto je tady i zmiňuju pro ty posluchače, že mě ten život zásadně změnili a ovlivnili. A ono jako ve finále jedno, kde ty informace čerpám. Já jsem vizuální typ, takže mě jako pomáhá ta knížka, můžu si to potrhnout, můžu si to vypsat, můžu se k tomu vrátit. Ale jsou třeba skvělý dneska ty podcasty, YouTube, někdo, když je extrovert, tak zase jako radši si povídá s těma lidma a může získat ty informace jenom s tím, že někoho zajímavého potká. Je to vlastně jedno od kde ty informace vezmu, ale myslím si, že je důležitý, a to taky Robert Kiyosaki říká, jako s kým hodně trávím času, protože to prostředí nás hodně ovlivňuje. A to je ta myšlenka, řekni mi 5 lidí, s kterýma nejvíc trávíš času a spočítej si jich průměrný příjem a podobný budeš mít i ty. Takže to je vidět, jaký má velký vliv na nás ty lidi, jakýma se oklopujeme a s jakýma trávíme čas. No a já jsem zamluvil... A co bylo potom? Po tom podnikání, kdy se takhle... Jo, už vím, já jsem chtěl říct jednu historku z té knížky, kdy Robert Kiyosaki měl rozhovor se spisovatelkou románů krásné literatury. A ona říkala, Roberte, vy jste napsal bestseller, prostě skvělou knížku. Já píšu, bych řekla, velmi kvalitně, ale ta knížka moje není bestseller. Co můžu udělat proto, aby ta moje knížka se stala bestsellerem? A on říká, no tak to mám pro vás jednoduchou odpověď. Přihlašte se na kurz prodejních dovedností. A ona, já co se věnuju psaní krásný literaturu, nepůjdu přece dělat nějakého obchodníka, proč já bych chodila na kurz prodeje? A on jí říká, no protože jste říkala bestseller, ne? To znamená nejprodávanější knížka v češtině, že? Takže jestli chcete, aby byla nejprodávanější, tak je potřeba se naučit prodávat. A proč o tom mluvím celý je to, že já jsem furt vylepšoval tu aplikaci, až byla vlastně skoro, až měla moc funkcí a byla složitá. A vůbec jsem se nevěnoval tomu prodeji. A díky tomu mě to vlastně už přestávalo živit a musel jsem si hledat další příjmy, protože jsem se věnoval jenom vývoji tomu produktu, nikoli tomu prodeji. No, takže... A pak mě oslovil kamarád, jestli bych šel dělat s ním finanční poradenství. A já jsem říkal, v žádném případě, já jsem prostě člověk, který sedí u počítače a jako peníze mě zajímají, to ne, že by mě nezajímaly, ale to si nedokážu představit, že bych se povídal s lidma a tu by byla moje hlavní práce. Ale on říká, hele, tak chápu, ale pojď se podívat, my máme takový info, tam se jako dozvíš, proč by si s náma měl spolupracovat. A já jsem vždycky jako byl otevřený, jakože jsem nikdy neříkal ne, a navíc to byl můj dobrý kamarád, tak jsem říkal, no tak to se určitě přijít podívat můžu. A teďka na tom úvodním semináři tam zaznívaly přesně ty myšlenky z toho Kiyosakiho. A já jsem říkal, Pavle, už je to pár let, co jsi to přečet. A vlastně v té době jsem se nechal zaměstnat, protože ten prodej softwaru mě neuživil.
A tak jsem říkal, tady přesně říkají ty věci, ty principy, které byly v té knížce. Ale já je vlastně dneska nežiju, já jsem se nechal zaměstnat, podnikání mi moc nešlo. Tak to je příležitost vlastně ty principy dát do praxe, protože tady budu mít někoho, kdo mi s tím pomůže. A tím jsem se dostal poprvé k síťovému marketingu. A to bylo to, kde já jsem vlastně zahořel pro to vzdělávání. A to je i proč vlastně jsme tady na tomto místě, kde já jsem začal hltat spousty knížek toho osobního rozvoje a samozřejmě těch finančních věcí, protože když se člověk věnuje, tak já jsem takovej, že potřebuji hodně informací, abych měl jistotu. A já jsem se velmi jako bál vlastně jít za těma klientama, bylo to totální opuštění mý komfortní zóny, jít za cizíma lidma domů a ptát se jich, kolik vydělávají a podle toho jim jako nabídnu nějaký finanční produkt. Takže to bylo velký krok do neznáma, ale cítil jsem, že to může být ta cesta, jak začít podnikat, protože si myslím, že chce to velkou odvahu a zároveň i zkušenosti, aby člověk uspěl v tom podnikání. A je velmi těžký uspět sám. A mně se velmi líbilo to, že já jsem dostal konkrétní systém práce a zároveň někoho za zády, kterýmu jsem se mohl radit, a nějakého toho mentora, zkušeného člověka, který už si tu cestu prošel a říkal mi ty zkušenosti. Takže to byla ta cesta k tomu, k těm financím a k tomu osobnímu rozvoji, kdy jsem objevil, a začal jsem chodit i na ty živý semináře, protože na rozdíl při tom čtení na těch velkých akcích je úžasná energie. Jo? Asi nevím, jestli chodíte na koncerty, ale lidi chodí na koncerty ne kvůli té hudbě za mě, ale kvůli té energii. Jo? Protože ta hudba v nás evokuje příjemné pocity a když je hodně lidí na jednom místě, kteří mají příjemné pocity, tak ta energie je prostě v tom sále cítit. A jenom přijdu, že jo, do koncertního sálu a už skáču a mám skvělou náladu. A na těch seminářích taky, když je ten speaker kvalitní, je tam hodně lidí, je tam dobrá energie, tak vlastně se mi to mnohem víc ty myšlenky dostanou pod kůži. Takže já jsem začal chodit i na hodně živých akcí, protože jsem zjistil, že ty myšlenky, které zazní na velký akci, má jako mnohem větší dopad, než když si je přečtu sám doma v knížce. Takže jedna si vzpomenu z klíčových přednášek byla, že jsem jel do Bratislavy. Ještě je dobrý, když někam jede člověk dál, než bydlí, protože o to víc si toho cení. Tak byl Jack Canfield. Tam jsem přijal myšlenku do svého života, která zní: ty seš, Pavle, 100% zodpovědný za svůj život. A to považuju za jako velkou věc, protože je takový řekl vývoj člověka, že z oběti se stanu tvůrcem. Jo, a oběť je to, když já se vzdám té odpovědnosti a když se začnu vymlouvat na ty vnější věci. Jo, známe to všichni. Prostě já bych mohl být úspěšný, ale moje manželka mě brzdí, nebo šéf je blbej, nebo ta firma je špatná, mám malé děti, cokoliv. Je vždycky jednodušší se vymluvit, než přijmout to, že já jsem zodpovědný za to, jaký život žiju. A ono to je v první fázi jako jednoduchý, vlastně říct, já za to nemůžu, to ty, jo, nebo lidi se rádi vymlouvají na vládu a na ty zákony a podobné věci. Kdyby tady byla jiná vláda, tak už bych mnohem byl úspěšný dávno. Takže je to vlastně jako přirozený říkat, že za to nemůžu já, ale vlastně já se vzdávám ty síly. Já se vzdávám ty odpovědnosti a tím pádem jsem vlečen těma vnějšíma okolnostma. A často přichází v čase frustrace. A já jsem měl jako
říkám tomu dneska výhoda, dědečka, který často si stěžoval, takový jako negativní. Vždycky mi maminka řekla, Pavle, běž naštívit babičku s dědou, já jsem přišel. Děda začal si stěžovat. A já jsem ho jako poslouchal, že on moc jsem k tomu neměl, ale ono to jako negativní, není moc příjemný, jak jsem za hodinu řekl, tak já už bych šel, ale ne, tady jsi teď přišel. A tak já jsem byl vychovaný k poslušnosti, tak jsem tam prostě byl celý večer s nima. Ale když jsem odcházel, tak to jako nebylo, že bych byl nadšený z té návštěvy a chtěl bych příští týden zajít znova. A říkal jsem si, co až já jednou budu dědeček, tak bych chtěl, aby to bylo jiný. Abych byl pozitivní a aby ty vnoučata byly rádi, že se mnou můžou trávit čas. A právě si myslím, že hodně je to vidět u starších lidí, který najednou zjistili, že ten život jim utekl, že možná nedělali to, co úplně chtěli, že možná dávali na rady někoho jiného. A jo, můj děda prostě celý život poctivě pracoval, byl úspěšný ředitel tiskárny, ale vlastně žil v pronajatém bytě a neměl skoro nic. A nebyla tam ta radost toho života. Takže já jsem chtěl, aby tohle bylo u mě jinak. Ta otázka zněla, já jsem se teďka ztratil. No, ptali jsme se jako na ten kontext, což přesně teďka krásně jako popisuješ vlastně. Došlo k tomu přelomu jako začátku toho podnikání a potom vlastně začátky i Golden Gate, což ještě k tomu se teda dostaneme. Ale chápu to, že to byla pro tebe obrovská změna vlastně. Jo, takže jsi se bavil o tom, že přijetí ty odpovědnosti, že přichází ta frustrace a ta nespokojenost. A já když jsem přijmu tu zodpovědnost, že teďka jsem koukal na film Petra Horkýho a Nejasná zpráva o konci světa, tak nějak se to jmenuje. A tam mluvil nějaký takový ten domorodej člověk a on říkal, že tam se dospělým v tom jejich kmeni staneš tehdy, že přijímáš odpovědnost nejenom za svůj život, ale za celý svět. A to je, že se stávám jako dospělým. A to je jako wow, to už si jako je pro nás možná až moc. Ale když zůstanu u toho, že jsem odpovědný za ten svůj život, tak mi to dává vlastně ohromnou sílu. Protože jo, Brian Tracy říká, furt si to jako opakujte, I am responsible, já jsem odpovědný. Protože najednou tím, že já jsem ten, kdo vytváří ten můj život, tak mi to dá ohromnou sílu, tu tvůrčí sílu. A já se stávám tím tvůrcem a můžu si udělat cokoliv. Takže to je jedna z myšlenek, kterou já jsem přijal a to mě katapultuje z té oběti do toho tvůrce. Jo, a to... A úplně stejně, moje asi třetí knížka, kterou zmiňuji tady, která zásadně ovlivnila můj život, je Stephen Covey, 7 návyků vysoce efektivních lidí. A první ten návyk je přesně tohleto, přijmout tu zodpovědnost, on tomu říká, buďte proaktivní. A to je základ toho, abych mohl si v tom hmotném světě začít vytvářet. A je to velmi jako vzrušující, když já si něco usmyslím, a začne se to v té hmotě realizovat. Takže já jsem vlastně začal objevovat, to, co jsem zmiňoval na začátku, ty principy toho života. A to mě jako ve škole nikdo neučil, že je tady nějaká oběť a že je tady nějaký tvůrce. A že já, když přijmu tu zodpovědnost, tak se můžu s tím tvůrcem stát a můžu si vytvořit úplně život, jaký chci. Takže to byl jeden ze zásadních. A pak si pamatuju, že jsem byl na Silvově metodě. A tam, kromě Silvové metody, jsem si zase odnes myšlenku, že každý člověk dělá
každý okamžik to nejlepší, čeho je schopen. Což když jsem to poprvé slyšel, říkám, no tak to teda vůbec není pravda. Když si vzpomenu, co mi tamhle udělal kamarád a tak dále. Ale tam je ten dovětek na té úrovni, v který dneska je ten člověk. To znamená, je velmi snadný kohokoliv odsoudit za to, jak se chová. My vidíme nějaké chování a třeba není hezký, agresivní a podobně. Ale když bych věděl, co ten člověk prožívá, z čeho má strach, protože často to, jak označujeme to chování jako zlý, je způsobem, že se něčeho bojím. Tak v tu chvíli já se přestanu na lidi zlobit. A naopak se snažím pochopit, proč se ty lidi takhle chovají. Jo, to je zase hezký příběh, aby to bylo pro lidi víc uchopitelný. To je z té knížky Stephena Coveyho, kdy jede tatínek s třema dětma v metru. A ty děti, tak jak to umějí, dělají tam nepořádek, hlučej, perou se, dokonce vrážejí do lidí. A jeden ten spolucestující už to nemůže vydržet. A zeptá se toho tatínka, to jsou vaše děti, psem? A říká, no, jsou. A to nevidíte, co tady dělají? To je nemůžete jako okřiknout? A říká, Ježišmarja, já jsem si to vůbec neuvědomil, my právě jedeme z pohřbu jejich mámy. Jo, a teďka je najednou úplně jiný kontext, kdy si říkám, jak to, že ten otec nefunguje, co to je zase za nevychovaný děti. A nevím, co se zrovna tomu člověku dneska dělo. A kdyby jsme jako všichni přijali tuhle myšlenku, že každý člověk dělá v každý okamžik to nejlepší, čeho je schopen na své úrovni vědomí, tak nebudu ty lidi odsuzovat, ale budu zkoumat, proč se takhle chovají. Samozřejmě to není o tom, že když se takhle někdo chová neurvale, že to budu přehlížet, ale budu se zajímat. A to je vlastně to, co mi dává návod, jak mít hezký vztahy s lidma, že místo odsuzování se budu snažit pochopit, proč se takhle chovají. Já jsem v loňském roce strávil úžasný rok na kurzu facilitátora kruhové komunikace a tam se říká, že nepřítel je ten, jehož příběh neznám. A že jo, když vidíme, co se děje kolem nás, a ať jsou to teďka ty příběhy na tom středním východě nebo podobné věci, tak je první, co jako když vidím násilí, odsoudím ty lidi, kteří ho dělají. Nebo co jsme měli teďka, že jo, tady v Praze na filozofické fakultě. Ale vlastně zkoumat, proč lidi jdou až do takových extrémních situací a pochopit je, že kdybychom možná věděli, jaký měli dětství, co prožili, nebo co teďka zažívají, tak bychom možná mohli těmhle věcem předejít, kdybychom se víc o to zajímali místo automatického odsouzení, protože vlastně všichni potřebujeme nějaký to lidský porozumění a respekt. A když to lidi nemají, tak potom dělají ošklivé věci. Nebo mají nějaký velký traumata z dětství, které nejsou vyřešený. No, takže to jsme se ještě furt nedostali k tomu Golden Gate, ale to bylo to, co mě jako začalo díky tomu finančnímu poradenství a tomu osobnímu rozvoji, který v rámci té společnosti byl. A proto jsem vlastně jako velmi mám rád tenhle ten typ obchodní organizace, protože skutečně vede lidi k tomu, aby na sobě pracovali a objevovali tyhle principy, o kterých tady spolu mluvíme, který často v té škole se neučej. Jo? A když jsem zmínil téma traumatu, tak spousty trauma vzniká tehdy, když já ztratím, když zažívám nějakou těžkou životní situaci a protože ji nejsem schopen zvládnout, tak se odpojím
od vnímání svého těla. A já třeba jsem se, mě velmi to vzdělávání zajímá i na úrovni těch škol, protože často v té škole ty děti nechodí do té školy rádi. A teď si představte, že to dítě musí chodit, to není jako chceš. Musí chodit do té školy a každý den tam sedím v lavici a musím poslouchat předměty, které mě třeba tolik nezajímají. Nebo ten učitel mi nevysvětlí, proč je dobrý, abych se tohle učil, protože to vymysleli nahoře někde v ministerstvu, to jsou ty, to je to minimum, co by všichni měli znát. Ale už tam není ten zájem těch dětí. A jestliže jsem každý den v té škole a rodiče mi řekne, musíš tam všechny děti chodit, já jsem taky chodil, tak to prostě budeš chodit. Tak mě nezbývá nic jiného, než to nějakým způsobem přežít. Nebo se z toho zbláznit. A já jsem rád, že dneska už děti přestávají být poslušní a říkají, co si myslej. Ale tak, aby jsme přežili, tak já se vlastně musím odpojit od toho těla. Protože to tělo mi říká, tady nechci sedět. Mě to nebaví tady poslouchat prostě témata, které mě nezajímají, které nevidím, jaký je přínos. A tím, že ztratíme ten kontakt s tím tělem, tak je to vlastně prospěšný v tom, abych to přežil. Ale já bych potřeboval se jako k tomu vrátit, protože ten kontakt s tím tělem, to je ta moje navigace v tom životě. A právě když je to trvalý, to, že už přestanu vnímat, jak se cítím, a abych přežil, tak vlastně s necitlivým, tak pak z toho vznikají takovýhle události, které se kolem nás dějou. A cesta je zpátky získávat tu citlivost. Zpátky vnímat, jak se cítím. O tom hezky i mluví Gábor Maté. No, moudrost traumatu. Jo, a já se třeba teďka cítím, že mi začíná být chlad, že bych si chtěl vzít svetr. Tak jestli můžu, nebo určitě. Určitě jo, ano. Je dobře se cítit při nahrávání dobře. To je věc, kdy já jsem vychovávaný v tom duchu, to vydržíš, že? Taky ti trochu chlad. Ale vlastně, když se obleču, tak se budu cítit mnohem líp. A ve finále ten vzor bude lepší a přínosnější. A vlastně učit se vnímat to svoje tělo, když říká potřebu na záchod, to tak prostě půjdu, protože to tělo mi dává zprávu, která je důležitá. A stejně tak, když jsem prostě mezi lidma, kde není příjemná atmosféra, tak to prostě říct, ale já se tady necítím dobře, pojďme nějakým způsobem se bavit tak, aby to bylo příjemné. Jo. A to je třeba, se mi hrozně líbila od Marka Girasy, který říkal, že cílem jakýhokoliv setkání dvou lidí je, aby se po setkání se mnou ten člověk cítil o malinko líp. Si představte, že bychom tuhle jedinou myšlenku všichni začali aplikovat. Že pokaždý, když kohokoliv potkám a strávím s ním nějaký čas, tak se snažím, aby ten člověk, až odejde, se cítil o maličko líp, než když mě potkal. Protože ono se říká, že ty lidi ani tak moc nevnímají třeba postupem času, co jsme vůbec řešili, ale spíš ten pocit, jaký z nás měli. Tak bychom se všichni cítili skvěle a možná bychom nemuseli tolik hledat. Když vidím ty různý politické debaty, tak my to prostě všechno řešíme hrozně hlavou. Já tomu velmi rozumím, protože já jsem byl v tom vychováván, všichni jsme v tom vychováváni, že používat tu hlavu, že jo. A to tělo nám slouží k tomu, aby jsme tu hlavu donesli. Četl knížka Moudrost inteligence těla. A to se mi hrozně líbilo, ta představa toho, že vlastně ten přístup mnohých lidí je, že to tělo slouží k tomu, aby tu hlavu doneslo do té kanceláře, do té školy, do té práce a tam, aby ta hlava mohla fungovat. Ale zapomínáme, že to je jeden celek a že jsou i jiné věci, než je jenom ta hlava, a že ta moudrost toho těla
je velmi důležitá, že to tělo komunikuje s dalšíma vrstvama. A takže to je velmi důležitý, vrátit se k té citlivosti, a když a to je řešení všech těch traumat. Protože my jsme znecitlivěli díky tomu, že každý dítě prošlo nějakýma traumatama. To je v pohodě. To není potřeba z toho mít, že já jsem měl nějaký trauma. Ale skvělá zpráva je, že se s tím dá pracovat, že se to dá uzdravit, a to uzdravení je, že se začnu o těch věcech mluvit a začnu víc vnímat to svoje tělo. A to mi jako nepřijde, že je tak složitý, že? Jo, a přitom, ježiš, trauma, já mám celoživotní trauma, a teďka se v tom ještě jako rozebíráme zpět něco všechno, jak se to stalo, proč se to stalo. Je to minulost, tu nezměníme. Ale to, co můžu změnit, je odpustit tomu člověku, který mi třeba to trauma způsobil, protože on to neudělal schválně, on dělal to nejlepší, čeho byl schopen na své úrovni vědomí. Tak by mi nemělo být tak těžký mu odpustit. No a jakmile mu odpustím, tak se to může začít léčit. Často pomůže právě jenom to někomu říct. Proto já mám rád tu kruhovou komunikaci, která funguje tak, že mě nikdo nepřerušuje, nikdo nedělá komentáře, nikdo to nehodnotí a já můžu volně mluvit. A to je vlastně strašně úlevný a léčivý, když já můžu mluvit a ostatní poslouchají. A najednou na to nejsem sám. A i když mi nedají řešení toho problému, tak jenom to, že jsem to řekl, tak často způsobí, že se ty věci dají do pohybu. No a potom začít se vnímat, protože když se necítím dobře, no tak můžu udělat něco pro to, abych se cítil líp. A nebát se to pojmenovat. Mám hlad, chce se mi na záchod, je mi zima. Necítím se tady dobře, pojďme prostě, hele, já chci, aby prožíval život, který když je to příjemný. Takže pokud to není příjemný, tak se ozvat, ale není mi to příjemný. Jestli si chceš dál takhle bavit, tak já odcházím. Ale nechci odcházet, chci tady bejt. Ale chci, aby to bylo příjemné pro nás, pro všechny. To neznamená, že si nemůžeme říkat věci, které nám vadějí, ale pojďme si je říkat jako v vás vzájemné úctě, bez útoků, ale mluvím o těch svých pocitech. Já, jak já se cítím, to není nic proti tomu druhému, protože každý jsme jiný, a to mě vlastně začalo bavit na té práci s lidma. Protože já jsem byl na té práci s počítačem. Tam je to jako velmi jako predikovatelný, jak se ten počítač chová. Ale u lidí je to super v tom, že nikdy nevím, jak se ty lidi budou chovat. A to je zajímavé. Takže vnímat to, že jestliže já mě něco vadí, tak to pojmenu, že mě to vadí, ne? Že ty jsi špatný. Já to vždycky říkám mým dětem. Já mám teďka v pubertáky, že jo, tak ne, ty seš debil, ale co ti jako vadí na tom chování, jak se ten člověk chová. Pojmenuj to, co mluv o svých pocitech, to je to já forma. A už jenom ta, kdybychom zase používali všichni já formu, a ne ty, ty seš nějaký, tak vlastně taky tolik těch konfliktů nemusí být. No ale já jsem vůbec neodpověděl na tu otázku, Ale jsme rádi, Pavle, že ses takhle rozpovídal, protože si myslím, že vlastně to je to takový, to je ten základ vlastně v tobě, a od toho se potom odvíjí vlastně to všechno ostatní. To je takový to, ten bod nula, který když je dobře usazený, když ty takhle o tom mluvíš, tak pak vlastně člověk pochopí ty další kroky, jak ty to máš vlastně v životě nastavený a s čím jsi vlastně přicházel do těch všech jednotlivých rozhodnutí, který jsi vlastně v životě udělal. Takže děkujeme za to, to za mě bylo jako skvělý. Super. No takže jak jsem se dostal ke Golden Gate? Mě by ještě možná zajímalo ten přechod z toho finančnicí, tak co bylo dál? No tak ten příběh se odvíjel, bych řekl, tak jak měl, protože všechno se odvíjí tak, jak má. To je taky taková jako hrozně úlevná myšlenka přijímat věci, že jsou tak, jak mají.
Protože my máme představu, že by to mělo být jinak. Že by to mělo být, jak já chci. A některé ty životní okolnosti přinášejí situace, že se nám nelíbí. A my s nima bojujeme, že to má být jinak. A ono je to často, ty situace jsou nepříjemné, tak máme pocit, že to má být jinak, ale ta nepříjemná situace většinou nám pomáhá k nějakému růstu, k nějakému uvědomění si něčeho. To je stejně taky to s nemocema, že naše společnost má často tendenci nemoc bojovat, porazit, místo aby, aha, něco dělám špatně, proto se mi tohle stalo, abych se zamyslel, abych se třeba několik let zpátky jsem pravidelně onemocněl na Vánoce a zjistil jsem, že to tělo je tak moudrý, že teď ví, že není to pracovní nasazení, abych opravdu jako vypnul pořádně a zase se nevěnoval těm svátkům a dalším lidem, ale abych se věnoval sobě, tak mi tam prostě poslalo pravidelně tu nemoc. A já jsem říkal, aha, to už je jako třetí Vánoce, kdy jsem prostě ulehnul, to asi jako má nějaký důvod. A to je skvělý jako se zastavit a zkoumat, proč to tak je. Ale abych odpověděl na tu otázku, já jsem dělal to finanční poradenství a přišla velká hypoteční krize, rok 2008, 2009. A já jsem hodně podnikatelsky akciově zaměřený, takže jsem hodně sám investoval a je hodně mých klientů do akcí. A najednou přišlo něco, co bylo jako překvapení. A to je, že prostě ty akcie propadly razantním způsobem o těch 50-60%. A já jsem ještě tenkrát neznal tolik ty, nebo mě to neučili, tolik ty principy diverzifikace, že jsou aktiva, které, když se ekonomice daří, rostou, ale pak jsou takzvaný protikrizový aktiva, který, když se ekonomice nedaří, tak vyrovnávají pokles těch akcí a nemovitostí. No, takže došlo k tomu, že prostě já i moji klienti v těch akcích prodělali hodně peněz. A pro mě to bylo velmi náročné tomuhle čelit. A já jsem vlastně ztratil smysl té práce, protože místo, abych k těm klientům zhodnocoval ty peníze, tak oni přišli. A šel jsem se věnovat oblast realit, protože Robert Kiyosaki je velký příznivec nemovitostí, takže jsem si řekl, těch financí jsem nějakým způsobem pronik. Neskončilo to úplně slavně, ale pojďme, chci se teda věnovat těm nemovitostem. Takže jsem dělal realitního makléře a věnoval se nemovitostem. No a pak se stalo to, že Robert Kiyosaki přijel poprvé do Prahy. A já jsem vlastně říkal, tak to je bomba, že jak jsme si bavili na začátku, jsem věděl, že když je velká akce, tak má pro mě velký dopad. Takže já jsem říkal, já nemusím jet za ním do Ameriky, on přijel do Prahy. Tenkrát stál ten seminář jednodenní s Robertem 10 000 korun. A vím, že jsem, já jsem takový nadchávací typ, takže jsem volal na všechny strany. Hele, Robert Kiyosaki, ta knížka, že jo, znáš, jo, jasně, tak on přijede do Prahy, pojď se mnou. A kámoši říkali, no jasně, a kolik to stojí? Já říkám 10 000. A jim, tak to je drahý. Za 10 000 to může na týden do Alp. A říkám, no to můžeš, ale prostě Robert Kiyosaki, chápeš, jako to je ten, co tady jako nám může pomoct v tom, aby jsme fakt jako ty s tou chudobou zatočili konečně pořádně a začalo se nám vytvořit v tom podnikání. A teďka ty kamarádi říkají, Pavle, ať tam stejně bude říkat o tom cashflow kvadrantu a to je v té knížce, že si můžu koupit za 200, takže bych chodil na seminář za 10 tisíc. Můžu tě jenom do toho vstoupit, když říkáš, že tehdy to bylo 10 tisíc a ty kamarádi tady s tou částkou měli problém, tak kolik by to zhruba bylo na naše v současné době? Jestli by se to eventuálně dalo takhle vyčíslit. Hele, no tak to byl nějaký rok 2009, 2010, no tak určitě to bude, já nevím, 30 tisíc, neříkám, takovýho. No, tak, no, takže nikoho jsem nesehnal a šel jsem na tu přednášku. No a
Robert Kiyosaki samozřejmě povídal o tom cashflow kvadrantu, ale taky zmínil to, jak fungují peníze. Mluvil hodně o centrální bance Fedu, jakým způsobem se chová, jakým způsobem tiskne peníze. To bylo ještě bylo to vlastně už po té hypoteční krizi, kdy začali vlastně valit ohromné množství natištěných peněz. A říká, že zásadní roli v tom finančním systému se hraje u drahý kovy, zlato a stříbro, a že nám doporučuje knížku Mikea Maloneyho Investujte do zlata a stříbra, že si máme určitě přečíst. No a já jsem věděl, že je dobrý ty rady těch úspěšných lidí následovat. No. Takže jsem si ji přečet. Že jsem si ji koupil a přečet. A to si myslím, že je taky jako důležitý jako poznatek. Vybírat si, od koho ty rady budou poslouchat. Jo, jestli ten člověk je pro mě inspirací. A to není, že by byl někdo horší nebo špatný, ale prostě podívám se, co z toho člověka vyzařuje, jak žije, jak se chová. A jestliže mi dává nějaký rady, tak chci být jako on. Jo? A jestliže mi někdo radí, a často jsou, a mluvím o tom schválně, a já velmi miluju moje rodiče, ale prostě ty jejich rady přicházely z toho jejich světa. To bylo, nebyla pro mě to, jak já chci žít. Jo. Takže prostě když mi říká někdo jeho zkušenost, tak je dobrý si říct, chci žít jako on, je to ta cesta, která mě inspiruje a která mě motivuje, tak pak je dobrý asi tu jeho radu poslouchat. No takže on říkal, přečtěte si tu, takže já jsem si ji přečet. A shodou okolností Pavel Ryba se dostal k knížce Jinou cestou a my jsme se už nějak potkávali, protože tam přeskočila nějaká chemie, rozuměli, povídali jsme si o životě, o investicích, hodně nás ty peníze zajímaly, spolu jsme zkoušeli různý i jako trading a podobné věci. Přečetli jsme si knížku a říkali, hele, tohle je prostě něco, co je potřeba, aby lidi měli. Protože to zlato hraje v tom portfoliu naprosto unikátní roli. Je to právě to protikrizový aktivum, říká se tomu, že to bezpečný přístav. Je to zároveň mimo systém, je to v té dnešní digitalizované do podobě, je to něco hmatatelného. Navíc úžasně jako přitažlivýho. Jo? I v tom jazyce říkáme, ty jsi moje zlatíčko. Takže mají lidi velmi pozitivní vztah ke zlatu. Nikdo se jako neurazí, když mu ukážu zlato. Takže vlastně, a já jsem ještě mezi tím prodával i jiný další věci. Já jsem byl nadšený, když jsme začali to společně prodávat v tom, že je to něco, co je tak mile přijímaný všema lidma. No ale hlavně jsme si uvědomili, jestli se ta ekonomická situace bude vyvíjet tak dále, jak to začalo po té krizi 2009, tak to je zásadní pilíř, kterým lidem chybí v tom jejich portfoliu, který jim zajistí tu stabilitu, protože já jsem o spousty klientů přišel v tom roce 2008, protože tam tuhle tu pojistku neměli. A samozřejmě ten poradce, i když se vždycky říká rozhodnutí je klienta, ale já jsem přišel s tím, že je dobrý zainvestovat do této aktiva. A proto vlastně jsme s Pavlem říkali, je důležitý přidat do portfolia lidí, protože jsme zjistili, že ho skoro nemají, což samozřejmě pro každého podnikatele je zároveň ta velká příležitost, protože každý podnikatel hledá produkt, který lidi chtějí a potřebují a který nemají. A to jsme zjistili, že je přesně zlato, že spousta lidí neví, že ho mají mít, ale to je ta výzva, to je ta obchodní dovednost, vysvětlit lidem, proč je důležitý, aby si to do toho portfolia dali, protože krize odcházejí, ale zase přicházejí a nelze vyloučit, že zase další přijde. A vím, jak je pro lidi frustrující, když přijdou o ty svoje peníze, že sám jsem o spoustu peněz přišel a vyprávěl jsem o tom roku 2008,
A tak je velmi důležitý, aby ty lidi měli to portfolio do každé doby. Jo, to je vlastně naší nějakou dlouhodobou vizí, aby jsme my v Golden Gate lidem přinášeli, aby hodnota jejich majetku rostla v jakýkoliv době. A znamená, byla připravena jak na doby růstu a blahobytu, tak na doby krizí a nepokojů. A když mám to portfolio dostatečně diverzifikovaný, tak věřím, že tohle můžu dosáhnout. Takže my jsme se s Pavlem rozuměli lidsky, to bylo první, no a společně jsme objevili něco, co těm lidem chybělo a přišli jsme s konceptem, jak to dostat ke každému. Takže jsme vymysleli nějakým způsobem spoření, říkáme tomu komoditní účet, kdy si pravidelně odkládám každý měsíc peníze, díky tomu i průměruju, což je DCA, jedna z nejlepších investičních strategií, protože i na tom zlatě jsou i nějaký pohyb nahoru dolů a může si každý na tu svoji cihličku šáhnout. A jsem jako velmi hrdý na to, že prostě dneska už je spoření do zlata součástí mnoha portfolií lidí, když stále jich je méně, než bych si přál, ale i podle průzkumu už to lidi vnímají jako důležitou součást toho majetku. S jakou vizí jste to tehdy vlastně jako zakládali, nebo s jakým cílem? Asi dostat, že to zlato do těch domácností, aby se jako zajistili, a dávali jste si nějaký dlouhodobý jako plány, kam byste chtěli, aby se ta společnost jako směřovala? No tak ty věci vznikaly postupně, že? Takže prvním tím naším cílem bylo, že jsme si uvědomili, a já jsem měl tu velkou zkušenost v tom, že prostě jsem, ty moji klienti neměli to zlato v portfoliu a přišla ta krize, takže jsem viděl, jak je to důležitý. Takže tou naší první ambicí bylo to zlato do každé rodiny, že jsme si uvědomili, jak je důležitý v tom portfoliu bylo, a to bylo to, s čím jsme do toho šli. A vybudovat to na tom osobním kontaktu, protože vlastně to nešlo prodávat a ani dneska ještě moc nejde příliš online, protože ty lidi potřebují vysvětlit, proč to zlato tam mají mít. Furt to ještě není běžný produkt, který si může v bance pořídit. Takže je tam potřeba víc vysvětlování, takže přes tu poradenskou obchodní síť. Takže to byl náš primární první vize a časem jsme říkali, když jsme se bavili s těma lidma, že se nás ptali, a co s tím letím, co si myslíte o téhle investici a co si myslíte o akcích a o dluhopisech a o nemovitostech. Takže jsme tu vizi rozšířili, že chceme být tím parťákem, tím průvodcem v světě investic. A vlastně zajistit, aby tu oblast těch financí měli lidi vyřešenou. Protože, jak se říká, peníze jsou kořenem všeho zla, tak já si myslím, že to je jeden z mýtů. A že skutečná pravda je, že nedostatek peněz je kořenem všeho zla. Že ty zlý věci dělají lidi právě v tom pocitu toho nedostatku, a že pokud my pomůžeme, aby lidi zbohatli v České republice, a nejen v České republice, dneska už je volně i na Slovensku, tak to způsobí, že se tady budeme mít všichni mnohem líp. Vy si znáte knížku Faktomluva. Tak vlastně všechny ty, nebo většina těch problémů, který řeší ta společnost, včetně ekologických, a porodnosti a spousty dalších témat, vyřešilo zvýšení životní úrovně. Protože v momentě, kdy já nemám vyřešený základní potřeby, tak mě je úplně jedno, že jsem tady odhodil nějaký odpadek nebo že vypustím tady špinavou vodu do přírody. Teprve já, když jsem v pohodě, když mám zajištěný ty základní potřeby a moje děti, tak začnu přemýšlet nad tím celkem, že vlastně je důležitý, abych nějakým způsobem to místo, v kterém žiju, aby vzkvétal, abych o něj dobře pečoval, aby lidi, s kterými jsem ve styku, abych nějakým způsobem se obohacoval. Teprve když já mám vyřešený ty základní potřeby, tak mě začne zajímat mnohem víc ten celek.
Takže proto si myslím, že je zásadní, aby lidi měli vyřešený ty peníze, protože pak můžou řešit i další oblasti života. A vlastně investování je velmi jednoduchý. Ono to vypadá možná složitě mít 15 milionů do důchodu třeba. To je taková nějaká asi základní částka, která by byla fajn mít, ale který důchodce, který odchází do toho do tohohle období života, má takovýhle peníze. Ale když budu si pravidelně odkládat do dlouhou dobu peníze, které budu investovat a dosáhnu nějakého zhodnocení, řekněme 8, 7, 9%, tak jsem schopen takovouhle částku do toho důchodu si sebou vzít. A je to jenom o té disciplíně a samozřejmě do těch správných aktiv pravidelně odkládat třeba 2-3 tisíce korun. Není to tolik o té částce, jako o tom čase. A to je to, co vlastně jsem pochopil už z té knížky Roberta Kiyosakiho, že první peníze, který vydělám, tak bych měl za ně kupovat aktiva, což jsou věci, které mi přinášejí další peníze. Ale my si většinou kupujeme pasiva. Že jo? My kluci, že jo, chceme auto, motorku, a pak je to často, že jo, si užít nějaká zábava, nějaká dovolená, chceme cestovat. A já to chápu jako mladý člověk, že to chci dělat. A pak často dojde k tomu bydlení a to je závazek na spousty let, ale vlastně je to taky pasivum, protože vlastně bydlení je super, ale nic mi nevydělá. Spíš je to další výdaje, protože to bydlení je potřeba se o něj starat, často rekonstruovat, vylepšovat. No a pak už se dostávám do toho krysího závodu, kdy furt musím splácet ty dluhy a možná je lepší si bydlet v nějakém nájmu a nejdřív si vybudovat ty aktiva, který mi přinesou ty pasiva. To je ta myšlenka, že místo těch, abych já vyměňoval svůj čas za peníze, tak peníze mi přinášejí další peníze. To je ten princip toho cash flow kvadrantu. Ale na to, abych se dostal na tu pravou stranu, tak je potřeba mít nějaký ty aktiva. A to vyžaduje nějaký čas a růst kompetencí a zkušeností. A mít někoho z vlády. No a co bys poradil člověku, který dneska třeba je zaměstnaný, ale chtěl by začít něco svýho. Má nějakou takovou jako vnitřní motivaci, že nechce strávit celý život vlastně v tom zaměstnání a chtěl by začít podnikat, ale třeba nemá ten kapitál do začátku. Jak on se může vlastně jako rozhodovat, takový člověk? No. Jaký má možnosti? Takhle. Já si myslím, že nejlepší cestou pro začínající podnikatele je právě síťový marketing. Protože to, proč většina podnikatelů a podle statistik 9 z 10 začínajících podnikatelů neuspěje, ty statistiky jsou neúprosné. Ta konkurence je dneska velká. Dneska já už taky nějakou dobu podnikám, tak vidím, že dneska jsou velmi kladený velký nároky na toho podnikatele ze strany legislativy, dodržení všech těch pravidel, které se navíc často měnějí. To všechno ten podnikatel musí sledovat a dodržovat a když to neudělá, tak to může mít až likvidační účinky, dopady. Takže já potřebuju, jak jsme se bavili o tom ikigai, vždycky je dobrý dělat něco, co mě baví, co je moje téma a mě bavilo od malička ty peníze. Takže to je ta oblast, který já se věnuju a baví mě a fascinuje. Ale jsou i třeba, když jsem dostal spousty nabídek do těch různých firm, které nabízejí kosmetiku. A to je třeba něco, co mě jako nerajcuje, co jako je fajn.
Ale není to téma, který, když se mi jako rozbuší srdce, když mi někdo vypráví o nějakých přípravcích, co všechno dělají s mojí pletí a podobně. Takže to je, když chci podnikat, tak bych měl mít něco, kde cítím, že se to, ten můj úsměv rozáří, to moje srdce rozkočí radostí. A zároveň to musí něco, co ty lidi aktuálně zajímá, co je to téma. A abych uspěl, tak často já doporučuji najít si k sobě někoho, kdo mi s tím pomůže, protože těch překážek na začátku je hodně a proto mi přijde buď mít nějakého investora, někoho zkušeného, kdo mi nejenom dá peníze, ale hlavně mi bude dávat ten mentoring a bude mi radit, abych to správně rozjel. A mně přijde nejjednodušší cesta právě ten síťový marketing v tom, že já nemusím hnedka spálit všechny ty mosty, nemusím tu změnu udělat okamžitě, ale že si můžu při té práci něco vyzkoušet a zjistit, jestli to je vůbec to moje kafe, jestli je to něco, co mě baví. Jako já jsem šel, vlastně jsem úplně změnil obor z toho IT na to poradenství. No tak jsem taky ještě při tom poradenství nějakou dobu programoval a dávalo mi to i nějakou tu finanční stabilitu a postupně jsem teprve zjišťoval, protože když začnu dělat nový obor, tak málo kdy to je tak, že mě to hned tak jako baví a je to super a jsem z toho nadšený, protože na začátku je spousty novýho a nejde mi to a teprve časem zjistím, jestli je to něco, v čem se chci dál rozvíjet, čemu chci dál věnovat čas. Takže mi přijde ideální to, že najít společnost, jako je Golden Gate, ale samozřejmě těch je na trhu zaplať pánbu mnohem víc, kvalitních, který dělají síťový marketing, kde já se nemusím dát velký peníze do začátku, můžu to dělat při práci a zároveň, co mi přijde jako klíčový, že mám za zády nejenom vypracovaný systém té práce, ale toho mentora, toho člověka, který už si tuhle práci prošel a dává mi ty zkušenosti. Protože vlastně ve finále to, co je důležitý, nejsou ty vydělaní peníze nebo to podnikání, ale to byla jedna knížka, myslím, že se jmenovala Myšlení milionářů, protože jak jsem toužil po těch penězích, tak to byla přesně knížka, to mě zajímá. Když jsem pochopil, že je to o tom myšlení, že to je o tom mindsetu, tak knížka Myšlení milionářů, hnedka jsem po ní skočil. A mně se tam líbilo, že tam bylo napsáno, jako je fajn mít ten dům a ty auta, ten bazén a tenisový kurt a nevím co. Ale mnohem důležitější než ty věci, které mám, o který můžu přijít, tam mnoho milionářů už o ně přišlo, je, kým jsem se stal v tom procesu vydělávání těch peněz. Jo? A pro mě, já třeba definuju peníze, jako, a je to inspirovaný do Jura Karpiše, skvělého slovenského ekonoma, jako paměť dobrých skutků. Jo? Jinými slovy, je to odměna za to, že jsem přínosnej pro někoho dalšího. A takže já, když budu přemýšlet nad tím, jak bym tím přínosem, tak to znamená, že já na sobě musím pracovat a tím se vlastně stávám lepším člověkem a perfektní je, že to je něco, co mi nikdo nevezme. Ten majetek, ty peníze, zažili jsme tady spousty a já jako dítě, že jo, toho komunismu, kdy se po druhé světové válce zabavovali, že jo, 48. můj dědeček vlastně u továrnu, no, pradědeček na armatury přišli prostě. To je hezká historka. Přijel na kole do své továrny a oni mu řekli, komunisti, kam jdete? A on řekl, do svý továrny, no ta už není vaše. Tak on říkal, jak to? No prostě přišla nová doba
A řekl, no dobře, no a to kolo nám tady taky nechte. A šel domů pěšky, jo. Takže to je skutečná historka mýho pradědy. A takže jako to, že něco mám, neznamená, že to budu mít v budoucnu, ale to, kým se stanu, to, co jsem se naučil, a to je to, co má hodnotu a to, co mi nikdo nemůže vzít. A pokud v té mojí zemi, a věřím, že se to tady v té naší úžasné zemi, já jsem velký, velký patriot a miluji Českou republiku, myslím, že málo se o tom mluví, jak úžasná země to je, jak skvělí lidi tady jsou, jak úžasná krajina to je, jak je bezpečná. To je hodnota, kterou my bereme tady v Čechách jako samozřejmou, protože bezpečí je, tak co bychom se tím zabývali. My se zabýváme tím, co je špatně, ale to, že je tady bezpečí, to je tak velká hodnota, zejména pro nás rodiče. A jedna z nejbezpečnějších zemí na světě a je tady velká míra svobody. Pro mě bylo šokující, když jsem byl jako už student v Americe a před 5 lety znova, tak jsem se tam cítil mnohem méně svobodně, než tady u nás. A to mě šokovalo, protože jsem do té doby si myslel, že Amerika je ta kolébka té svobody. Takže já jsem velmi, velmi nadšený z téhle naší země, že tady, jaký tady máme skvělé možnosti žití. A jsem ztratil myšlenku. No, ptali, nebo řešili jsme vlastně to, když někdo chce udělat tu změnu. Co by si doporučil začínajícímu člověku, který nemá ten dostatečný kapitál, ty jsi zmínil ten síťový marketing, že to je cesta. Mě ještě k tomu napadá, protože on síťový marketing je takový pojem, který třeba tady nemá zhruba v České republice moc dobrý jméno. Tak jestli by si i mohl vysvětlit nějaký rozdíl mezi spotřebitelským síťovým marketingem a prodejním, že to jsou i dvě rozdílné věci. A třeba tvůj pohled na to, protože samozřejmě jsi od nás starší, zkušenější, tak jestli tady to i s náma můžeš zazdílet. Jo, tak síťový marketing neboli multilevel nemá v Čechách bohužel dobrý jméno, což je způsobený tím, že mnoho firem přišli s takzvaným pyramidovým schématem, kdy to nebyl poctivý podnikatelský záměr, ale vyloženě podvod. Jo? A protože zvolili tenhle způsob prodávání, tak si to lidi mylně spojují s tím, že když někdo dělá síťový marketing, takže to je podvod. Takže to je první věc, co myslím si, že už se to dneska děje mnohem míň, že to byly ty divoký devadesátky, ale takže to je první věc, kterou je potřeba oddělit, jestli to je firma, která má skutečný produkt, což je třeba u nás super, že ten člověk dostane skutečně do ruky to zlato, takže v tomhle směru se nemůže ničeho bát od toho podvodu. No a druhá věc je, že některé společnosti, které pracují na tomhletom způsobu, tak právě šli se Jano ptala tím spotřebitelským způsobem. To znamená, nedošlo k nějaký kvalitnímu proškolení těch lidí a oni nabízejí něco, o co nemají dostatečné znalosti. Nebylo v těch firmách dostatek, a samozřejmě se to netýká všech, ale některých, a to se vlastně to špatné jméno se potom trvá, než se obnoví. Takže se vnucovali nebo prodávali něco, co ten člověk vyloženě nechtěl, protože správný obchodník zjišťuje ty potřeby toho klienta a ty uspokojuje. A to je ten správný projekt. Ne, že ti prodám, jak se říká, dobrý obchodník, prodám mrtvýmu zimník a někomu Eskimákovi let. Eskimákovi let, že jo. To samozřejmě jako se dá prodejníma technikama dosáhnout, ale proč bych to dělal, když ten let spousta lidí potřebuje. Takže správný obchodník hledá ty lidi a jim nabízí to, co ty věci, které potřebuje a vlastně jim zlepšuje tu kvalitu toho života. To je ta prospěšnost, o který tady furt mluvíme a tomu eskimákovi asi ten let, ten jeho prospěch nezvýší. Že jo? Jo, takže to si myslím, že způsobilo ty špatný, že tam bylo hodně přemlouvání a hodně a toho
toho, že ty prodejci nebyli vyškolení, nebyla tam důraz na tu kvalitu, aby skutečně se budovalo dobrý jméno té firmy. Jo, ale vlastně to vůbec nesouvisí s tím síťovým marketingem. Dneska vlastně si myslím, že spousty lidí, jak u nás, tak všechny stavební spořitelny fungují na tomhle principu, ani to spousta lidí neví. Takže to je správný, ale oni to nepotřebují vědět, ty lidi. Takže to není o tom modelu, ale to je vlastně o tom, jak ta firma, protože jak se říká, každá ryba smrtí od hlavy, takže ta firma musí dohlížet na to, aby ti lidi, kteří v ní pracují, byli kvalitní. A to se často jako zanedbalo, ale my na to klademe velký důraz u nás, aby ty obchodníci byli kvalitní a předávali kvalitní informace. A pak si myslím, že to je naopak geniální způsob distribuce nějakého produktu. Ještě mě tam právě napadá otázka, protože jsem taky už v pár multilevelech byla, tak on obecně ten spotřebitelský multilevel má větší procento marže, než to, co tady máme my. Takže to je možná taky docela důležitý i třeba pro ty klienty, aby to věděli. A je docela zajímavý, musím říct, pro porovnání někdy jít na setkání s člověkem z nějaký jiného síťového marketingu a být v pozici vlastně toho klienta. My jsme se o tom s Ančou nedávno bavili, kdy vlastně nahlídeme trošku i do těch obchodnických praktik, jak oni to mají nastavený, do té firemní kultury vlastně. A pak si uvědomíme, jak vlastně to diametrálně rozdílný, než vlastně to, jak vlastně se tady jako jsme školení my, jakou máme tu firemní kulturu, to nastavení. Je to až jako neplně jako nelze to srovnávat. Já třeba rád používám to, že když pokud se někomu stalo, zaplať vám, dneska už se taky děje mý, že si něco koupil na e-shopu a to zboží nedostal třeba, tak to neznamená, že e-shopy jsou špatný způsob prodeje. Ale prostě hold si vybral e-shop, který nebyl kvalitní. Tak stejně tak je to v síťovém marketingu. To, že jsem se někde spálil a často to ty lidi nemají zkušenost, ale jenom, že mají zprostředkovaně od někoho, neznamená, že celá ta oblast je špatná, ale že tahle firma to nedělala správně. Já myslím si, že se to dneska už hodně, hodně zlepšuje a to prostředí se kultivuje a těch podvodných firm už je míň. Ale stále to, to je taky zajímavé, no, že to stále lidi zkoušejí, že jsou ochotní věnovat spousty času na to, vytvořit systém, který je podvodný. Protože to je vlastně zase jenom nepochopení toho, že ty peníze mi nezlepší život. Jak si můžu myslet, že já získám peníze za to, že někomu, ne, jsme se bavili o té prospěšnosti, tak já vlastně lidi okradu nebo snížím tu jejich životní úroveň. A že to mě může zlepšit život. To, že já někoho, jo, to je vlastně ten pocit toho, té nehojnosti. Toho, že já musím někomu vzít, abych já měl, ale přitom tady je pro všechny všeho dostatek. A vlastně to je to nastavení, které já si potřebuji budovat, je hojnost. Všeho pro všechny je dost. Jestli je něčeho dost, tak jsou to především peníze. Ty se vytvářejí prostě v obrovských kvantech. Takže jenom já přemýšlím nad tím, jak je k sobě přitáhnout. Jo? A to je jako taky, já to schválně říkám v téhle formě, přitáhnout toho nějaký energii, která ze mě jde a ty peníze, prostě pokud já je mám rád, mám tím dobrý vztah a dobře je využívám dál, tak oni ke mně jdou. Ale když prostě je mám jenom proto, abych se já měl líp a ještě někomu tím snížím kvalitu života, tak oni u mě nebudou chtít být a budou zase brzo pryč. Takže vlastně proto mě baví tohle povídání s váma a celý tady to centrum Řehenický dvorek, který tady budujeme, aby lidi začali chápat víc ty principy, tyhle ty základní principy. Že peníze mi nezlepšejí sami o sobě život. Že to je důsledek toho, že já přináším prospěch někomu jinému.
a spousty dalších těch principů, o kterých se bavíme, jako přijmutí té zodpovědnosti a taky to, že já jsem byl už je to rok a půl asi v Tibetu a tam člověk zase nahlídne trošku na ten hinduismus a buddhismus a vlastně jiný způsob přemýšlení nad naším tělem a tím spirituálem. A vlastně si uvědomit to, že je tady něco, co nás přesahuje. A že já nemusím všechno vymyslet tou mojí hlavou. A že třeba mám nějakého strážného anděla, kterého se můžu obrátit. A jestli tomu říkám intuice, anděl, Bůh, vesmír, každý to má jinak, ale vlastně ta víra toho, že je tady něco vyššího, co nás přesahuje a co zajišťuje, že je všechno v pořádku, tak mi přináší klid. A vlastně ten klid je velmi důležitý a proto i tohleto místo, které je v přírodě, protože síla vychází z ticha. A my, když jsme uhonění, tak často ještě víc přidáme. A právě tyhle ty, řekněme, vyšší síly přicházejí teprve, když se sklidním, když jdu mnohem víc do sebe, když se dostanu k nějakým skutečným, když můžu vlastně se napojit na to moje duši a můžu vnímat, kam mám dál jít. Že když nestíhám, tak je potřeba zpomalit, zastavit. A mně třeba nejvíc funguje příroda. Jo, já když mám nějaký téma, který nemůžu hlavou vyřešit, tak já se jdu projít do přírody. Položím si tu otázku, chodím, čekám na odpověď. A velmi často přijde, a když je to skutečně ta intuice, tak já přesně vím, že je to ono. Že nemám pochybnosti, že když to myslí hlava, tak za chvilku, a je to tak skutečně, a neměl bych spíš tuhle variantu, anebo tamto, a plusy a mínusy. Když ta informace přijde z té vyšší sféry, tak vím, že dál tím nemusím přemýšlet, že to je to ono. Deepak Chopra, to je další můj velký učitel a jeho knížka 7 spirituálních zákonů úspěchu bych každému doporučil, tak on tomu říká pole čisté potenciality a já mám do něj přístup teprve, když se uklidním, když se zpomalím. A tam přicházejí ty odpovědi. Albert Einstein říká, problém nikdy nemůže být vyřešen na úrovni, na který vzniknul. Já když jsem to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, no a já, na jaký to tady mám vyřešit? Jo, a že my vlastně, ta naše hlava vychází jenom z minulých zkušeností a z toho, co zažila. Ale často ty řešení jsou úplně jiný. A mě baví jako zkoušet se na ty věci dívat z úplně jiného úhlu pohledu a často právě mě ty odpovědi z jiného úhlu pohledu na ně nepřijdu v kanceláři ani doma, ale třeba tady v jurtě nebo v přírodě, kdy se najednou naladím na jinou frekvenci a ty odpovědi přijdou. A pak je to vlastně zase velmi úlevný, protože já vím, že na to nejsem sám. Můžu se ještě vrátit k tomu Tibetu, protože já mám teďka před sebou cestu do Asie. Tak co přesně jsi tam zažil? Jaký to bylo? Co tě tam vedlo? No, to je super otázka. Když jsme se bavili právě o té cestě z oběti do tvůrce, tak ta další fáze, do které já bych řekl dneska nakukuju a snažím se tu můj racionální mysl tam přestat jí tolik využívat,
Tak tomu říkám právě cesta flow, nebo dá se říct to božský vedení, kdy je to o tom, co jsem teďka zmiňoval, že už nemusím tolik plánovat, ale nechávám ty věci se dít a oni se dějou přesně tak, jak mají. Přesně to přitáhne ty správný lidi, který má, aniž já to všechno tou hlavou naprogramuju a vymyslím. A myslím si, že ta Asie je v tomhle pro nás inspirací, kdy ty lidi tam žijou mnohem víc v této pravý mozkové hemisféře, v tomhletom flow, kdy si tak jako jenom jsou. Jo, to já velmi rád jezdím třeba do Itálie, do Španělska, a protože mně přijde, že na tom jihu ty lidi víc, nebo třeba jsem v Kostarice nedávno, a vlastně ono, jak je teplo, sluníčko, a je vlastně hojnost všeho, tam se ta hojnost taky líp prožívá, nejsou to období té zimy, ty lidi se na to nemusí připravovat, tak tyhle těch ženských, oni si tak jako jenom psou a jsou spokojení, užívají ten život. No a tak cesta do, jsem byl v Nepálu, tak byla o tom poznat úplně jinou kulturu, protože my, když žijeme tady jenom, tak máme pocit, že takhle se to má, že ten křesťanství je ten správný způsob žití. A já se snažím vyhýbat tomu správný, nesprávný, a baví mě to cestování v tom, že jiní lidi žijou úplně jinak než my, a není to špatně. A vidím, že spousty věcí naopak dělají, nebo z nich aspoň cítím, že se mají velmi spokojeně. Takže mě zajímá to cestování v tom, že poznávám ty lidi, jak žijou, a zároveň mě zajímá, jestli vypadají, že je ten život baví takhle, protože já si myslím, že jsme tady proto, abychom si ten život užili, ne ho protrpěli. No a ta cesta do Nepálu byla o tom, abych, to byla takové jako, že jsme putovali, to je něco, co mě velmi, velmi baví, byl jsem se taky projít do Santiago, protože ta pouť je zase něco velmi přirozeného, kdy já nemusím zrychlovat ten čas tím rychlým pohybem nějakým autě nebo letadle, ale kdy mám čas bejt tady a teď, vnímat při té chůzi tu okolní krajinu a vlastně hodně i sám sebe. Takže to jsme vlastně šli po těch Himalájích, což je samozřejmě, mě velmi fascinují hory, mám rád ty výhledy a horizonty, protože to je něco, kdy se mi jako dobře uvolňuje a dobře si můžu snít a představovat, kam dál v životě se vydám. A zároveň v té přírodě člověk podle mě skvěle může prožít tu myšlenku, že všechno je v pořádku. V té přírodě, když byl třeba ta období covidu a člověk si pustil zprávy, tak měl pocit, že všechno je úplně špatně, tak jsem vždycky šel do té přírody a tam úplně jako všechno v pohodě. Tam člověk neměl pocit, že je něco v nepořádku. Takže jsme vlastně šli s místníma lidma po Himalájích, což už je sama o sobě výzva, protože když je člověk víc než 3 a byli jsme až přes 4000 metrů, tak najednou se mnohem hůř dýchá a všechno člověk vnímá mnohem intenzivněji. A samozřejmě ten Nepál, Tibet, to jsou nesmírně chudý země. A člověk si nesmírně váží toho, co tady má. A my jsme šli asi 4 dny jsme putovali. A pak jsme došli do kláštera, kde byl láma, což je něco jako mnich u nás. Dalaj láma je nejvyšší z těch lám. A s ním jsme si jako povídali o tom buddhismu a o tom, o té jejich životní filozofii.
a prostě to prostředí toho, těch zasněžených 7000 a toho obyčejného bytí v té nádherné přírodě je velmi osvěžující a inspirující. Měli jsme tam i skvělého českého průvodce, s kterým člověk mohl ty svoje myšlenky konzultovat, co mu přichází a jak s tím nakládat. A vlastně velmi zajímavý bylo, že člověk řeší věci v tom Nepálu, který tady vůbec řešit nemusí. Jo? Třeba příklad, tam se velmi jako rychle mění ty teploty, takže jsme tam byli v listopadu, bylo tam třeba, když svítilo sluníčko, i 15 stupňů, ale pak zapadne sluníčko a bylo nula i pod nulou v noci. Takže jako velký přechody a i když člověk vyjde někam nahoru, tam to fouká, pak zajde trošku někde. Takže my jsme všichni, tak jak na tohle jsme zvyklí, tak jsme všichni měli rýmu, že jo? A teďka nám postupně všem docházely ty kapecníky a tam jako nejsou obchody, že jo? Takže jenom to, že sehnat si kapesník je najednou problém, jo? A to je jako zajímavý, že najednou člověk řeší úplně jiný témata a věci. A co mě taky jako fascinovalo, jak se člověk napojí mnohem víc na ten rytmus té přírody. Jo? Protože tam často nemají elektřinu, nebo když chvíli jde a chvíli nejde. Takže tam opravdu člověk využívá to denní světlo. Někdy kolem 17:30 zapadlo sluníčko, začne se prostě velmi ochlazovat. Takže my jsme jako tam často nebylo ani kde, v těch místnostech, kde jsme třeba jedli, nebyly kamna, to je luxus v Nepálu. Takže tam sedíte v té péřovce, je tam prostě 5 stupňů v té místnosti. Je 7 hodin a moc jako, co dál bychom mohli dělat, že jo? Jo, ono, to je docela nepohodlný, no tak se jde spát, že jo? Jo, a prostě stávali jsme přirozeně v 5 hodin, protože někdy v 17:30 ráno vycházelo sluníčko. A tady, jak je vždycky taková ta akce, jdeme na Sněžku, na východ slunce, se lidi hecnou. Když jsme se nehecli, jsme každý ráno seděli v té péřovce a čekali na ten východ slunce, protože to přináší světlo, to přináší teplo. A vlastně je to něco, kdy najednou člověk je mnohem víc v souladu a vlastně chytí rytmus té přírody a najednou je součástí toho a není vykořeněný a cítí se hrozně fajn, protože chová se v tom rytmu tak, jak ta příroda tepe. Takže spousty jako uvědomění a ty lidi, který, že my jsme si tam nesli jenom pár svých věcí, oni nám nesli jídlo a u toho vtipkovali, smáli se, prostě ho psali, my jsme zadejchaný malýma baťuškama, oni prostě velký náklady a u toho se bavili. A samozřejmě ta chudoba vede k mnohem většímu propojení těch lidí, protože tam, jak jako nic není, tak ty lidi jsou nucený spolupracovat a díky tomu mnohem víc dbají na ty společné vztahy a vážejí si toho, že když já pomůžu, příště pomůžeš ty mě a bez té pomoci nepřežijem. Že? Takže ta pospolitost, ta spolupráce je tam velmi, velmi cítit z těch lidí. Jako oni jsou udřený, není to něco, co by člověk jako chtěl v takovýhle životní úrovni. Tam ještě jsme viděli místa, kdy fakt si ten lidi nosej vodu, protože prostě tam neměli. Takže je to takový jako návrat o 50 i víc let zpátky, jak se žilo tady, což je velmi zajímavý. A člověk si váží toho, jaký úžasný výdobytky tady máme, jak si úžasně žijeme. A jak se dá i v takhle tvrdých, těžkých podmínkách žít šťastně a spokojeně. No a určitě ohledně třeba toho buddhismu, tak třeba mě zaujalo to, že oni
tam téma reinkarnace není téma. Oni všichni věří, že naše duše opouští tělo a zase si vybírá další. Což a jejich smyslem života je, aby se dostali znova do té říše lidí, protože já se můžu, ta duše, i do dalších, nejen říše zvířat, ale i dalších říší dostat. A oni pracují na tom, aby tenhle život prožili dobře a mohli se reinkarnovat do té znova říše lidí, protože to je šance, jak se dosáhnout toho osvícení. A to, co mě tam jako zaujalo, co tam je cítit, je, že díky tomu, že pro ně smrt není konec, ale jenom konec jedné reinkarnace a začátek dalšího života, tak tam není takový ten tlak, musím toho strašně moc stihnout. Jo, tady často slyším, ještě chci stihnout tohle v tomhle životě. Tam jsou jako mnohem víc v pohodě. Není tam ten tlak, musím to stihnout v tomhle životě. Když ne v tomhle, tak v příštím. Mm-hmm. Je to takový osvobozující. No, takový. To je hezký. Bych to možná trošku zase ještě vrátil zase do toho tématu podnikání a investování. A vlastně my jsme se bavili o tom, že Golden Gate vlastně jako zprostředkovává drahý kovy, zlato, stříbro, dneska už je Bitcoin. Bavíme se už i o nějaký vizi té dlouhodobé správě, to znamená, že předávat tam i ty další produkty, další finanční produkty. Pavle, mohl bys říct, jaký jsou ty plány? To je asi úplně nejjednodušeji řečený. Vlastně ode dneška, když dneska, jak jsem zmínil, tam máme tady ty produkty, tak co se chystá dál, co se třeba posluchači můžou těšit? Určitě. Než se dostanu k těm plánům, možná si zmínil první i Bitcoin. A to je něco, jasně, co bych rád zmínil krátce, protože to je něco, co se mnou velmi, velmi rezonuje. A zase si myslím, že je vnímáno dost odlišně nebo mylně u mnoha lidí, protože když se podívám na internet a nějaký články o Bitcoinu, tak všichni řeší jeho cenu. Kolik vyrostlo nebo kleslo a tak dále. Ale mě jako fascinuje ta myšlenka toho Bitcoinu, kdy já si myslím, že podobně jako v minulosti peníze neměl na starost stát. To není něco, co by měl mít výsadní právo stát se o to starat a nastavovat peněžní zásobnu. Ale je to něco, co by mělo být podle mě odděleno. Stejně jako se v historii ukázalo, že dobrý, když je oddělená církev od státu, tak si myslím, že je prospěšný, aby peníze byly oddělené od státu. Protože ty peníze samozřejmě je velká moc. A ten stát by neměl mít moc kvůli penězům, ale je to nějaký mandát, který dostal od lidí, jak nastavovat to fungování, řízení toho státu. Ale nemělo by to být mocenská struktura. Ale tak, jak je nastavený ten současný politický systém, tak to vede k tomu, že vyhraje ten, kdo nejvíc naslibuje, že rozdá lidem peníze. Je to i daný tím, že vlastně hodně voličů a díky, a za to jsem velmi vděčný, jak se prodlužuje celková doba dožití, tak vlastně je víc a víc lidí, kteří jsou už v té fázi neaktivní, jsou důchodci. A samozřejmě, když bych se já vžil do roli důchodce a představil si, že nemám úspory, což bohužel platí pro spousty důchodců a proto my se snažíme o to, aby právě ty lidi nebyli závislí na tom státu, no tak samozřejmě já budu volit toho, kdo mi slíbí nejvyšší důchody, kdo mi dá nejvíc peněz.
A protože ta voličská základna těch, a nejsou to jenom důchodci, jsou to ženy na mateřský a spousty dalších lidí, který, že kolik máme profesí, které jsou plně, dostávají peníze plně od státu, že, ať jsou to školy, zdravotnictví a tak dále. Tak všichni tyhle lidi jsou, samozřejmě volej ty, kdo jim dá nejvíc peněz. Že? Když bych byl zaměstnanec ve škole a bude mi ta politická strana nabízet, že zvedne plat, no tak přeci jenom ten můj zájem vždycky převáží nad tím zájmem celku. No takže tenhle ten politický systém, vysvětluju ho takhle víc do hloubky, aby jsme si jako uvědomili, že vede k tomu, co se dneska děje, a to je neustálý zadlužování, že vyhraje ten, kdo nejvíc naslibuje, nejvíc rozdá, a protože nemůže splnit to, co nasliboval, tak aspoň musí něco aspoň splnit, aby měl šanci, aby byl znovu zvolený. A protože má dneska ten stát možnost ty peníze vlastně tisknout, když to hodně zjednodušíme, no tak dochází k tomu neustálému vytváření nových peněz, neustálému zadlužování, dochází k té inflaci, o které jsme se moc nedostali, ale to je vlastně ono, že se furt vytváří víc peněz, ale víc peněz nevytváří vyšší životní úroveň. To není vyšší hodnota, protože vždycky ty peníze by mě odpovídá nějaký hodnotě. A když vytvořím víc peněz, jakou hodnotu jsem vytvořil? Žádnou. A ten, kdo profituje z toho, když se vytvoří víc peněz, je ten, kdo se k těm penězům jako první dostane. Takže prostě ten politický systém a volební systém je nastavený tak, že nutně vede k tomu, že prostě se budeme víc a víc zadlužovat a víc tisknout. A podle mě to jako nemá jiný řešení, než že se ten systém musí změnit a musíme se mít natolik zlé, abychom byli ochotní udělat tu změnu, protože dokud se nemáme špatně, tak my nemáme rádi ty změny. Jo? A to je třeba příklad Margaret Thatcherový a spousty dalších, kteří udělali velký změny v tom systému, ale jenom kvůli tomu, že už tak špatně se žilo, že ty lidi byli ochotní přijmout ty velký změny, které vedly k nějakému zeštíhlení toho státu a k mnohem větší u návratu ke přirozenému tržnímu prostředí. No, takže vzhledem k všem těmhle těm věcem si myslím, že je velmi důležitý Bitcoin, protože Bitcoin se podařil vytvořit systém, který nespravuje ten stát. Ani ho nespravuje žádná korporace, žádná velká firma, která taky často sleduje svý zájmy, ale je to vlastně projekt, který je open source, je otevřený, což je mi velmi, velmi jako blízký, stejně jako Wikipedie smazala všechny komerční projekty encyklopedií, tak stejně tak věřím, že Bitcoin uspěje v tom souboji různých peněžních systémů, protože tam je systém, který se nedá zneužívat, protože je tam jasně daný množství 21 milionů Bitcoinu a nikdy víc. A je tak geniálně vymyšlený, že ho neovládá jedna firma nebo jednotlivec, ale funguje decentralizovaně a fungují tam demokratické principy, že se vždycky ta komunita musí shodnout, kam dál se bude vyvíjet. Díky tomu nelze vlastně Bitcoin zavřít a dneska už to pochopili státy, což mám velkou radost a už vznikají první ETFka a legislativní rámce na Bitcoin, takže státy pochopili, že nelze Bitcoin zakázat, i když se o to taky pokoušeli. A jsou to ty peníze, které vlastně přinášejí prospěch, a zase se vracíme k tomu tématu, a ta prospěšnost je v tom, že tam není ten banka potřeba, že tam není ten prostředník, přes který ho to putuje, který to samozřejmě prodražuje, zpomaluje a manipuluje, že jo. Asi někteří posluchači možná zažili to, že jim finanční úřad zmrazil peníze na účtě, nebo je měli v bance a ta banka se dostala do insolvence a podobně. Takže vlastně, když by tady byl systém, kdy já můžu, Jano, poslat rovnou peníze tobě bez žádného prostředníka, který si z toho vezme fíčko,
tak je to úžasný. A to je, co se podařilo Bitcoinu, že vlastně je to platební systém, kdy nepotřebujeme nikoho dalšího na to, aby jsme si mezi sebou mohli ty peníze, když si vzájemně nějakou hodnotu předáme, tak si je můžeme poslat a nějaký ty vyšší vrstvě, který se říká Lightning Network, tak je to během pár vteřin s naprosto minimálním poplatkem. A je úplně jedno, jestli sedíš tady metr ode mě, nebo seš na druhém konci země koule. Ta doba je stejně rychlá. Dneska i v těch chudých zemích, jak jsem viděl i v té Asii, už mají ty lidi ten telefon, který připojí na internet. Což je, mě třeba šokovalo, když jsem zjistil statistiky, že pouze 2 nebo 3 miliardy lidí mají bankovní účet. Ostatní, většina vlastně lidí na planetě nemá bankovní účet. Takže zase je to něco, kdy ten projekt Bitcoinu plní tu potřebu těch lidí, protože vzájemně si vyměňovat peníze, vlastně peníze vznikly na to, aby lidi mohli spolupracovat nad rámec svých kmenů, protože dřív jsme žili v kmenech a tam lidi žili na jednom místě v jednom kmeni a tam si vzájemně, tak jako v rodině, když mě máma pozve na oběd, tak jim za to neplatím, protože jsme prostě z jednoho kmene. Ale pokud přijde někdo cizí, no tak už ty peníze jsou důležitý, abych já si od něj nějakou službu koupil, protože už ho třeba nikdy neuvidím jindy. Takže peníze způsobily to, že spolu můžeme spolupracovat a Bitcoin je prostě systém, který je nadnárodní, který je velmi spravedlivý, který vyšachoval stát i všechny korporace, vrátil peníze do rukou lidem. Takže já jsem z něho nadšený a baví mě, že se podařilo něco takového vytvořit a že už je to uznávaný a první státy už to přijímají jako svoji měnu. A je tam ta investiční příležitost, protože ho teprve lidi objevují. Spousta lidí ho nechápe tím, jak je to postavený na nějakých algoritmech a těžba a hashovací věci a spousty věcí kolem, tak to spousty lidí, co neznám, z toho mám strach. Ale já doporučuji všem, ať si to nastudujou, protože věřím, že tak, jak je Bitcoin nastavený a pokud někde pokulhává, tak je to software, který se dá vylepšovat. Jo? Já jsem software studoval a programoval, tak si myslím, že tomu docela rozumím. A takový ty různý námitky, které jsou, tak všechno se dá vyřešit, protože to je software, navíc je otevřený, takže spousty lidí na tom maká, ještě ho vylepšujou v nějakých různých třeba altcoinech. Takže tím, jak lidi budou postupně si uvědomovat tu jeho sílu, kterou jsem se tady snažil vysvětlit, na kterých těch základech je postavený, který jsou za mě velmi spravedlivý, velmi správný a dlouhodobě udržitelný, tak tím, jak ho budou objevovat, tak ho bude víc a víc lidí používat. A tím ta jeho hodnota v té fiat měně, která, což jsou ty koruny, eura, dolary, který prostě ztrácejí hodnotu, ať se podíváme na jakoukoliv měnu a v čase, kolik si za ní koupíme. Takže není to tak, že by Bitcoin rostl, protože je to dobrá investice, ale je to proto, že přináší prospěch a lidi ho postupně objevují a tím, jak ho objevují, tak ho chtějí. A tím jeho cena poroste. Takže to je jedna z věcí, kterou já doporučuji, aby lidi v portfoliu měli a já do něj investuju s velkou částí svých peněz. Ale zase nedoporučuji, aby každý dával velkou část peněz, protože když tomu nerozumím, tak potom při nějakém propadu můžu ztratit hlavu a potom zbytečně realizovat ztrátu. Takže je potřeba být určitě opatrný, ale zároveň bych se nebál část peněz do něj dát a spíš bych chtěl zase vyzvat všechny naše posluchače, ať se o to zajímají. Jo, ať mi nevěří, co já tady říkám, nic z toho, ale chtěl bych lidi inspirovat tomu, zajímejte se o to, protože tak, jak jsem popsal tu situaci, tak já z ní nevidím cestu ven, než že se bude dál zadlužovat a dál tisknout. A to znamená, když budu držet koruny, eura, dolaru, tak budu furt ztrácet tu svoji kupní sílu. A proto přece nedělám ty úspory, aby mi někdo je vymazával jejich hodnotu. No, takže to je k Bitcoinu. A naší teďka, co máme dneska letošní rok velmi v Golden Gate výživný a těšíme se
vlastně, že vstupujeme do světa těch papírových investic. A to, co představíme v letošním roce, je permanentní portfolio, což je myšlenka, která není naše, pochází od Harryho Browna z 80. let. A je to vlastně geniální portfolio, zložené ze 4 aktiv po 25%, který je vyzkoušený na historii, že právě je připravený na jakoukoliv dobu. Jo, je tam 25% akcí, což je prostě samozřejmě aktivum, který by mělo být v portfoliu, protože akcie je tam, kde se vytváří ta hodnota. Je tam 25% dluhopisů, což dluhopisy určitě taky jsou důležitý součástí portfolia. Známe to, že taková ta mantra posledních 30 let bylo to portfolio 60-40, 60% akcí, 40% dluhopisů, který ale když se podíváme v delším časovém horizontu, ne vždycky dobře zafungovalo a nemusíme se dívat hluboko do historie, stačí se podívat na rok 2022, jak tohle portfolio dopadlo. Ale patří tam, ale jsou po 25%, pak je tam právě 25% zlata a 25% hotovosti. A tohle portfolio se vždycky jednou za rok přeceňuje. Pokud jedna ta část aktiva vyroste, to znamená ten podíl v tom koláči je víc než 35%, tak se ten zisk zamkne. Pokud naopak nějaká ta část poklesne, tak se zase dokoupí. Tím se automaticky zajišťuje to, co všichni investoři se snaží, a to je nakupovat podhodnocení a prodávat nadhodnocení. Tímhle tím systémem velmi jednoduchým je to zajištěno. No a tohle portfolio dosahuje na dlouhodobém horizontu jenom o něco málo nižší zhodnocení než akciový trh, což je furt dlouhodobě aktivum, který se nejvíc zhodnocuje. Ale zároveň je mnohem, mnohem méně volatilní. Což je pro lidi strašně důležitý, jak jsme se o tom bavili na začátku, když prostě lidi si ty svoje těžce, bohužel těžce vydělané peníze někam dají a přijdou o 60% nebo i víc, tak je to často pro ně jako velmi, velmi těžká situace. Jo, tak já... takže to je něco, co my chceme v letošním roce nabídnout. A co je přesně, jak jsme se bavili, jak dosáhnout toho spokojeného stáří, kdy nejsem závislý na tom, kolik mi ty politici dají na důchodech, ale pokud si budu dlouhodobě do tohohle portfolia odkládat, tak v tom čase, ten čas je nejvíc podceňovaný faktor v investování. Lidi se furt zajímají na to, kam dát ty peníze, abych rychle vydělal. Já asi nemyslím, že se dají rychle vydělat peníze a mnoho příkladů kolem sebe vidím, že lidi, kteří je rychle vydělali, tak jim přinesli víc škody než radosti, a protože je to o tom být připravený na množství těch peněz. Takže právě je to běh na dlouhou trať a investování by mělo být tak, že já si právě delší dobu, ideálně celou tu dobu, kdy jsem aktivní pracovně, odkládám. A nemusí to být moc, jsme se bavili 2-3 tisíce měsíčně. Úplně stačí, pokud mám 30 let plus na to času a potom se a dám to do takového portfolia, který mi zajistí, že v jakýkoliv době bude mi zhodnocovat, bude mi překonávat inflaci, což je ten každý cíl toho investora, aby mi to překonávalo tu inflaci a ideálně něco navíc. Tak mám vyřešený tuhle tu oblast, jednu oblast z toho života. A to je velmi zásadní, protože že jo, já vnímám, že to hodně zjednodušených je zase víc, ale každý řešíme oblast vztahu, rodina, vztahy, jak pracovní, tak osobní. Všichni řešíme zdraví. A všichni řešíme peníze. A když mám tyhle ty tři oblasti dobrý, tak můžu žít, je to o nějakým tom balancu, což je i ten váš podcast, že jo. Když tyhle ty oblasti mám, na všech pracuju, aby se zlepšovaly, tak potom můžu žít ten naplněný radostný život a předávat tu radost dál. Jo, a když, takže o finančním jsme se bavili hodně, když vemu ten vztahovej, tak to jsem tady zmiňoval, tu knížku Dale Carnegieho, to doporučuji každému, je úplně geniální, je samozřejmě i dneska ve formě té audio. A co se týká zdraví, tak
Mně se teďka velmi líbil Honza Vojáček, měl podcast o naší životní energii, protože my se často zaměřujeme na to dělání, že jo? My jsme, se líbilo právě v tom Nepálu, jsme se bavili, že my jsme sice human being, ale spíš se chováme jako human doing, furt jako co budeme dělat a dělat a dělat. Kromě toho, že si plánuju ten svůj kalendář, to je ten time management, tak vlastně důležitější oblastí je energy management. To znamená právě to, abych si byl vědom toho, co mi tu energii skutečně přináší a co mi bere. A mě tam velmi zaujalo, kdy on vysvětloval, že když nás ta práce baví, že si myslíme, že nám dobí energii, ale že prostě když něco děláme, tak je to vždycky výdej. A nemusí to být fyzická práce, a i ta mentální je výdej, i když nás baví. A právě často dochází k vyhoření tehdy, když nás ta práce baví, protože jsme omámení tím pocitem, že nás to dobí, ale ta rovnováha do toho života je nutná ve všech těch oblastech. A vlastně tím hlavním zdrojem té energie je, víte co? Klid. No, my sami asi ne. Slunce. Hlavním zdrojem energie je světlo a slunce. Proto když můj tatínek pracoval ve Finsku a prostě tam jsou ty lidi často jako bez zápalu, bez energie. Jo, deprese, alkoholismus. Když to jedete na jih, tam je temperament prostě. A je to díky tomu, že tam je ta hodně toho sluníčka. Fakt to hraje velkou roli. A my podle průzkumu trávíme 92% času vevnitř. A když jsme venku, jak jsme ještě v oblečení, v mnoha vrstvách. Jo? Takže vlastně proto jsem se já přestěhoval z města ven, abych byl v přírodě. Celý léto jsme s partnerkou spali venku, protože když jsou krásné teplé noci, tak proč spát vevnitř? Jo? Bejt venku v přírodní kontakt, tady běháme po trávě bosí, bejt vlastně uzemněný, to je další zdroj energie, bejt spojený se zemí magnetismus a samozřejmě pestrá lokální strava a voda, přírodní čistá voda. A já když jdu v Praze do restaurace, jak si všichni dávají nějaký limonády a piva a kafe, přitom náš organismus jediný, co potřebuje, je čistou vodu. Ale to si nikdo nedává. Jsme si navykli, že si tam musíme něco přidat, aby to mělo nějakou chuť, ale prostě čistá voda. Já chodím pravidelně do fitka, to je taky určitě pohyb je důležitý, když se bavíme o tom zdraví, tak prostě, když jsem spocený a končím to cvičení, tak tam mám prostě vždycky připravenou skleničku vody a tak chutná, prostě to je taková dobrota. Nepotřebuji do toho nic dalšího přidávat. No a tím posledním zdrojem energie, to mě zaujalo, je chlad. Jo? A je doporučeno třeba spát. Já, když jsme právě se vrátili s partnerkou z Nepálu, tak tam jsme spali, tam se netopí samozřejmě, takže jsme spali, pokud jsme nespali ve stanu a spali jsme v místnosti, tak prostě tam se kouřilo od pusy v nějakých 5 stupních, tak to už je zase jako extrém, ale doporučuje se prostě spát v místnosti v 18 stupních, jo, že je příliš teplo, pak se to tělo potí, že jo, a tak dále, takže my spíme i v zimě s otevřeným oknem, v létě jsme úplně venku a tady máme i saunu a ochlazovací jezírko, já se každý ráno sprchuju studenou vodou. To je prostě dřív jsem vždycky kafe, aby mě to nahodilo, teď si dám studenou sprchu a to mě nahodí prostě 5x líp a ten pocit je úžasný. Jo, dokonce mám, ne každý ráno, abych tady nemachroval, mám normálně bazén na zahradě a vlezu si někdy do něj ráno místo té studené sprchy a to je skvělý začátek, ne? Takže to jsou skuteční zdroje energie a jestli se bavíme o nějakém balancu, o nějakém jako celkový životní spokojenosti, nejenom o té jedné oblasti, tak to jsou za mě typy, jak tu energii získávat. Já opravdu po té studené sprše
prostě mám najednou neuvěřitelnou chuť, energie a start do toho dne. Taky. Super. Není, kolik máme hodin? 1:45. Tak to budeme postupně ukončovat asi. Pavle, chtěl bys to nějak uzavřít? Nějaký poslední poselství třeba, nebo nějaký myšlenky ještě, co ti jako napadají? No já bych chtěl, aby jsme mně se velmi líbila knížka Zrození kmenového vůdce, která pojednává o tom, že můžeme lidi v každém státě, organizaci, firmy, rodině dát do nějakých 5 úrovní. A když to zrychlím, tak 4. úroveň je my jsme úžasní. A 3. je já jsem úžasný, kde je tam ta soutěživost a já jsem lepší než ty. Jo, to ještě na závěr, to je hezký jako příběh zase z toho, ten domorodý kmeny, který žijí ještě tím přirozeným obyčejným životem, jsou často pro nás inspirací, že tam za nima přišli a řekli, budeme teďka dělat závod, budeme spolu soutěžit. A oni, co to jako je? No, tamhle vidíš ten strom, tak kdo tam doběhne první, tak ten vyhrál. To je ta soutěž, to je ten závod. No a oni říkají, no jo, tak a co ty ostatní? No ty prohráli. No a tohle my nechcem dělat, když jako jeden vyhraje a zbytek prohraje. Takový závod my nechcem. Jo, takže... mně se líbí ta filozofie, my jsme úžasní a ta 5. úroveň je, život je úžasný. A to je něco, co já se snažím lidem přinášet a inspirovat je, že takhle já to vnímám, že život je úžasný a někdy nám dává různý lekce a ztratíme tu víru, že to tak je, že život je úžasný. Tak já chci posluchačům nabídnout tuhle myšlenku, že to takhle je, že i vlastně všechny ty různý náboženství, ať křesťanství, buddhismus, přišel vlastně v době velmi náročný pro lidský společenství a přišel s tím, že po té smrti přijde ta radost, že ten vlastní život je utrpení. Já si myslím, že to nebe je tady na zemi, že nemusíme čekat, že se do toho nebe dostaneme. A já chci lidi prostě pozvat tady k nám na Řehnický dvorek, jít do přírody a vnímat to, že skutečně ten život je úžasný a že to je jenom na nás, jaký si ho uděláme a vzájemně se podporovat v tom, když vidíme, že někdo není, že se mi velmi líbí myšlenka, že je vždycky fajn se jako usmívat, jo? Ale že nejvíc potřebuje ten úsměv ten, kdo se mračí. Ale tam je nejtěžší ten úsměv dát. Tak to je to, co nám všem přeju, aby jsme si ty úsměvy dávali, protože je přirozený, že jsou nějaký ty vlnky v životě a my nikdy nevíme, kdy se dostaneme dolů a to, co nám velmi pomůže, když nám to okolí dá tu pomocnou ruku, ten úsměv. A tak to přeju nám všem, abychom se vzájemně podporovali a ukazovali si, že ten život je a může být úžasný. Super myšlenka na závěr. Moc za to děkujeme a myslím si, že to bylo velmi záživný a přínosný povídání. Děkujeme, Pavle. Super, tak jo, díky moc za pozvání. Děkujeme, Pavle. Děkujeme za zhlédnutí celé epizody. Nezapomeňte nás odebírat a dát like, ať vám neuteče žádný další díl. A v případě zájmu konzultace v oblasti peněz, správy majetku, investic a tak dále, nás můžete kontaktovat na uvedená čísla pod videem. Janče a Tom. Ahoj.